Ah, peraí. Prestar. Tak, někdo úvod, šup. Ahoj! Ahoj všem. dobrý den dámy a pánové, hezký čtvrtek všem. Vítám vás tady u Fríze. Výborně. Hrajeme, budeme dneska hrát píčoviny, čete. Nebudeme hrát D&D jak klasicky, chybí nám Aleš. Takže dneska budeme hrát prostě blbosti, budeme se s váma povídat a... I Frýzy se svým vlastním chatem. Ne, já ne, ale vy si budete povídat s mým chatem, takže to v pohodě. Ahoj Frýzu v chate, jak se máte? Ahoj. Hej, Frýzy, jenom tě poprosím, nějak zdravím všechny. Zkus to hodit doleva ty kamery teda, ne doprava nahoru, ale doleva nahoru. Tak doleva? Protože napravo nahoře jsou ty věci. Ono se nám tady dá asi teda hlasovat, co? V chatu. O tom, co se bude hrát a tak dál. Nějak, nevím, jak to bude fungovat, ale je tam to... Tam jsou nějaký itemy potom. A co jinak, jak jste se měli tenhle ten týden všichni? Stream na novém kanále Drakovin. My jsme zjistili, že nikdo dajíme heslo, takže jsme to tady ještě udělali dneska u Fríze. To je skvělý, on dneska se prý prostě omezí čestě na to, že budu říkat tohle, to. Tak dobyvatel. Dobyvatel, ten je ale pro tři, ne? No, není dobyvatel jenom pro tři. Ale jako já nemusím hrát, já jsem totiž strašně se to hraje. Inteligentní. Vybereš Pusty. Nějakou překážku a vyši. Ty jo, a teďka ji někam musíš dát. A ona... všichni, my se všichni vidíme, takhle? A jo. Hej, už já, ale nevím. Budeme začínat zleva a musíme se dostat tady. Nějak a musíme si v tom jako sami překážet. A zároveň ale pomáhat, no. A začínáme všichni zároveň, nebo já? Mezerníkem to potvrdí. To taky tíško. No potom právě jako kdo první dosáhne cíle, tak musí zjít. Musíte vám končit, já vám zajímat, čem to je. A to si jako myslíš, že tam teďko někdo z nás vyskočí, jo? Dáme do těch dveří. Hej, Rigi! Rigi do perkinka. To je jako vyrozej. Já nevím, jak se skáče. Počkej. Mě ta kytka odhodila. Mě ta kytka zabila. No to si děláš srandu. Jak se úplně usmívala, úplně. Jako Ricky, tak teďka se nás docela strapnilo, tak jako mimochodem. Ricky, dobré. Shame! A počkej, co je toto, ten ledový? To! Nechám se překopit, co to bude. Okay. Já mám, jo, aha. Takové, já vám dám. Dejte tam pas na Rickyho. Ricky zase vymýšlí, koukej, ty úplně kalkuluje, jenom na tom obočej to nevidět. Úplně jako, jedna plus jedna. Já furt řeším, že já nechápu, jak funguje Twitch voltování totiž. Je, jak se to dá to otáčit? Takové, mi to říká. Hej, jak? Co? Buď kolečkem na myši, nebo kve. Je, já jsem nějak nepřišla, ale... Oj! Jirka! Co? Umři. Ne? Já neumím ani skákat, evidentně. Oh yeah! Too hard. Ne. Hej, hoši, já vám musím něco říct, já nenávidím skákací hry a jak se to ovládám? Nehrál jsi někdy Super Meat Boy nebo něco takového? Nenávidím skákací hry. Ale tam musíš tam skočit do té sakačky na trávu, jak tam je. Tam jo, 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 já tady dobře. Tam je finish. A každá si myslím, že nic jiného nezbyde. To se pak ovládá jen doleva, doprava a myší a mezerník? Shiftem. Shiftem ještě. Shiftem můžeš sprintovat. Aha. Jo! Tak to je úplně... Ty vole. Jsem prej zmoleř. Tak počkej, já se zmiňu. Jo, tady tohle, tohle to strašně chcou, to cákátko. Cákátko! Cákátko, tady takhle ten. Ale já si to musím udělat tak, abych to vyhrál, abych už se aspoň jeden bod udělal. Jako kdo teďka právě to rychleji to, musíme zabránit prostě těm dvou třeba nějaký body, aby se dostali dál. Tohle to. Tohle musí skončit. Nechce to někdo vyzkoušet, na co to je? Já nevím, vypadá to bez... Ruky. What the fuck? Já, první skore. Počkej, co?
Cože? Tam dostal. What the fuck? Co to si za horolezeckýho mývala? Jde to si prču. Dá se tady přes... Dá se přes ty schody tam dostat. Já doufám, že ne. Umře Reky. Myslím, že v mém podání tady ta hra bude jenom znepříjemnit to Reky. Ha. Tam se fakt dá dostat, jo. Že ten cíl je v té sekačce nebo u té vlajky? Já bych se chtěla ujistit. Hej, jak jsi mohl dostat takových bodů prostě jenom? Já? Taky nevím. Já. Jenom za to, že jsi underdog. Yeah. No, jsem byl poslední. A co je tady toto? Tak, teď už mě to nikdy nezabije, ta věc. OK. Tohle vypadá jako sranda. Jak se to otáčí, Ricky? QE nebo myši jako kolečko. Jsi to tam nastavil na Ricky, jo. Jak děláte ten dlouhý skok, to je s tím shiftem? Shiftem, no. Shiftem, no. A musíš držet mezerník taky. No. Co to bylo? Ne! To jsem bylo tak blízko. Mě zabila tak věc velká. Trap. Toto? Nějaký tanec, Ricky? Nějaký tanec, Ricky? Musím ho dělat za tebe. Tam dárek. Jsi ultimátní mývel, pane. Ultimátní mývel. No, tak to mě docela strapnilo, no, jako super. Můžu zahrát něco jinýho. Tak to taky čekalo. A víte, jak jsme se domluvili, že jsem jako holka, že jako když jsem poslední, tak nic neznamená. Ty seš tady dělat, co o tom mluví. Co je challenge, já nevím. Jde tady kdo. Mně by se ještě líbilo, kdyby tady v té hře vám šlo jako ublížit nějak. Ale Ricky, dej si tady minus body. Kdy ten šlo ublížit. A kdybych ještě třeba do někoho mohl strčit, když je na hrance, víš? A teď vypadnul. No jakože já mám mít mín. Jo, Twitch voting, potřebuješ na to mít party mod. Tak na co jdeme? Jo, to má být počkej, party mod jsme měli. Replay. Party mod. No ale stejně to asi nebudou key. To hrajem z Čechy. Let's do this. Twitch World Series Channel Keyboard Set Party tečka, to oni musí být na nějaké stránce ještě navíc, jestli to dobře chápu. Partybox.hors je to ono, ale na kanále Freeze.cz. Já jsem nikdy tady toto nepoužil, takže sám nevím. Je to divý googlit, já využiji tvé nepřítomnosti a vyhraju bot. Tam je nějaký portál. To je zažlutý fall. Ten portál. K čemu to je? Tady máme nějaký. Zkus to. Zkus to! Konec. Co ten dáreček? Palaš to! Bude něco super, protože to je barevný. Všechno, co barevný, je dobrý. Jak to Ricky chce lepit, ne? Inženýr. Doskutí! Já myslím, že dole bude nějaká. Já taky, ono tak vypadalo, že jo? Že jo, že tam bude nějaká zem. Ne. Že zvuky ne, hej. Blbá hro. Aspoň, že nikdo, když už já. Okay. Ultimate Chicken Horse Twitch. Ty zase to, jo, to si nikdo nevzal tě tohle. Tak to funguje. Jak si to tam, jsi to vseklo, že jo? Přesně někdo nevybral, ne? Protože Ricky není ve hře. Ricky! Ricky! Já jsem se ještě nebral. Neber tu kouli, fuj! A k čemu to je? A co zase toto? Vůbec nevím, co je co. Cože? To musí být na nějaký věci. Dej to tady na mě, hele, pojď sem, já to dám sem. Jo. No a dej to na to dřevěný. Jako? To v červu. Nahoru. Takhle, jako na to, ten náledí. Aha! Okej. Okay. Aha. Já nechci už. Já už to nechci hrát. Aaaa, to je potrvý. Dojdi tam. Kůň je tak šťastný. Já už to nechci hrát. Koukejte, jak mám bot. Ty věřte. Tyjo, tady s tou hokejkou, to potřebuju. Hej, ty jsi mi to normálně... A tak za to, hoši, bude pila. Někde ti to čarnilo. Ne. Okej.
kam tu pilu dáš? Už tam hlasuje někdo. Já tam nedoskočím, takže kdyby náhodou někdo z vás, tak zemře. Ok, funguje to nějak to hlasování, nevím kdo... Tak se ukažte, no. Ej, ale to nejde, tam je prostě náledí a hnedka je tam pak... Ok, Freezy, pojď. Tak to nebylo zrovna šťastně. Ale ultimátní fast. Ne. Co si uděláme? Počkej. Musíme teda vzít nějakou tímská kásko. Aha, to mohlo být toho Twitchovský hlasování. Tak příště to uděláme. Kde, ale kde mají list, aby věděli? Jo. Jako to z čeho, víš? Pro otočení z bloky. Twitchvote. Ha, lidi, já vám hodím do chatu. Jestli mi to nezabanuje odkaz. Jo, zabanovalo. A to zabanovalo? Fakt mi. Počkej, tak mi to pošle, já tím to pošlu. A hodím na Zoom. Jsem se dal do Google, že jo, a tam jsou jako ty kódy věcí, co nám lidi můžou jako poskytovat. Pustý! Někam jsem to položil. Be? Jine! Kdo tam dělal tu bombu? Skákej. Bojuj. A nejci! Kuře neumělý tát. Sakra. No jo, no. Tohle to byla... Hoši, tak jako Flerys evidentně jede. Ten malinkatý půl bodíček. Je, co to je za věc? Nějaký led? Hej, tam je dynamit. Co to je? K čemu to je? Můžeš něco zničit. Zničil tu kouli. Vysledal. Je, to dám sen. To určitě k něčemu strašně bude užitečnému. Jak to poleduje, tyjo. Stejně nepomůže, ne? Asi tady ten... Koukej. Au. Já jsem tak nesvobila. Hej, co ten šípala? Kůň motýl, opičí bunda. Au, dostal jsem opičí bundu. O, já nic nevím. Jsem to sebral já. Ne, ono mě něco sestřelilo. Co mě to sestřelilo? Ten puk? Nebo tady to? Jirka to dal. Oh yeah! Soldou! Pěkný. Na vás budu se normálně soustředit. Co ty Twitch věci? Tak já jsem tady časovátko. Od Twitchu. Okay, děkujeme Twitchi. Děkujeme Twitchi. Co tam je? Co to je? Hej, co ta černá díra? To je černá díra? Je to zpomalený. Počkej, co je? Já jsem si ji nevšimla. Počkej, ale teďka to, jak se tam chceš dostat? A ještě ten puk tam střílí do toho. Pak... No. Ricky bojuj. Hej, koukejte na ně, on je fakt dobrý. Wow, znovu znezení, lepší jak Ježíš. Jako. Hej, top. Si jich za hej, nic. Tohle je moc těžký. Hej, a Ricky jako halo? Co mě zase sestřelil ten puk, vole? Oh. Pěkně. Ten puk, vole. Jak jsem dostal všechny, které... Tak co to bylo za ultra? Tak to bylo dobře masakr. No, vydech, si mám u kicku, ta vás sejme. Co ta puma, obrovská věc? Tu pumu, to chci pumu. Co to bylo? To jako... To mělo asi... Počkat, to mělo... A do prdele! Na poprvé. Počkej, co? Kde jsem? A, Ricky, ty zdravě. Já jsem to viděl. No teď já vím, že jsi to viděl jako jedinej, sakra. Počkej, on je zas první. No to je v prdeli. Tohle to je nad mým chápání, tohleto. Už to kazím jenom Rikimu. Bundičku. Hej, prostě jo. Musíme se všichni zhodnout. Ricky, ty se teďka neposlouchej. Jo, prosím, já mu to budu říkat. Bude mluvit v našich bebe? Ne. Tak. Tam se čeká z mapičku. Kde má svůj bundu? Kde má svůj bundu? Bundu na co? No, koukejte, já mám motýlek, to je
Hej, co dělají ty coiny? Coiny jsou akorát body do konce kola. A jak bych chtěl udělat, teďka nevím, kde se nastavuje, že by ta mapa mohla být delší, jakože dost, že... Jo, počkat, no, to má... Bude to delší, když ty si dáš nějaký handicap. Jo, třeba hraj jenom jednou rukou. Ne, dej si tam minus body, tam jsou normálně handicapy. Jde ti tam moc, tak... To je, až... Tak co máš? Je tam mince. Moc. Dostaneš ještě jako nějaký peníze? Tady je milion věcí. Hele, první, kdo se tam dostane, dostane mince, asi bych řekl. Jo, tak, makes sense. Asi. A tak, ať tím, jako nějak se tam musíme dostat, jo, takže... Budu tady jediný užitečný člen. Ale já jsem opravdu nešikovnej, ale prostě. Co to tam háže za? Já jsem vás... Co to tam je? Vyskárat. Jiraz má nějakou mapu novou. Tak je dobře. My potřebujeme novou mapu. A co tam to ještě zabije? Samý pastičky. Teleport. Bedna. Bombička. Kde? Tak beru bombu. Spadne vám někomu na hlavu. Na kom? A komu? To se dozvíme. Jak funguje ta bomba? Jako zobrazí se tam potom, nebo? Kam si free schválá? Ta bomba je na ničení věcí. Jako peaceful, dneska bez drakovin. Dneska bez drakovin jsme totiž dneska bez Aleše, takže dneska si jenom tak jako hrajeme. Jak jsi tam Ricky schoval ten portál, ne? Já ne, to není moje. To byl já. To není moje. Hej, bacha na tu, ta ti nafackuje, bacha na... Hej, já tam prostě nedoskočím normálně. Bacha na tu kytku, ta fackuje. Ti dá fackuje. Skáka! Ne, končně tak zabučí, bebu. Ricky potřebuje minusový body, 100%. Hej, what the fuck? Pojď. Jo. Ale Ricky si potřebuje minusový body. Jak on dokonce ještě přeskočil ten konec, aby vzal tu minty, ne? No. Lol. OK. Přestaň nás trapňovat, prosím. Aspoň nějakou. Ne, to je to. Ne, ne, já jsem se zatím nějakou velkou věc, to jsem ti ukradla jen. Jenom dokazuju, že jsem... Jak to bylo na tom? Renesanční člověk? Ultimate Red Blue hráč, nebo něco takovýho? Ultimate Red Blue hráč, no. Ale nevím, co to je. Zjistíme to, ale to pohánění solárním panelem, takže to bude hrozně iPhone. Co to tam je? A, to je nějaký. To je jenom tohle, ne, sláma. To je seno akorát. Jo, to chci. Zase Ricky. Tak zase. A na co je tady tohle? Tady. Ty co to je? Já nechci, já to nechci prostě. Já to tak nedám. Jak ta věc háže ty, ne? Ricky, přestaň to vidět. Ještě jak tam dabujem. Petro. Ty vole. Baví tě to vůbec? Musíš se ukázat jako ta dominance. Já můžeš pomoct? Jo, to, jo, prokaž dominanci. Pěkně, Jirko, pěkně. Vidím, že máš rád typy očurání. Hele, vy jste mi vzali tu věc, co jsem se očurání. Mě naučila ty tady do těště. Vyď. Tak. Už mě nesfackuješ, ty blbá chytko. Oni zpomalujou část, že jo? Jo. Jak Ricky, zase koukejte úplně, jak se tam dává ty penízky, ne? Hele, jestli jsem si dala to, mě to už nezabilo. Genius. Ty vole, životní ne, úspěch. Ne. Ne! Jako tato hra není pro každýho, vám chci říct. Ne! Není pro každýho. Vydržte. Já ani nevím, co mě zabilo. Pěkný. Tak já tě zabije vlaště. Víš, já prostě nevím, kde mám skákat, kde bude. Bečíš nebo bliješ? jak dělá blející ovce, prosím tě, Frýdě? další vrhač. Tady to na vás vrhnu. Jo, víte co? Ne, to se vůbec nechtělo. Chytrý. Hlavička. Ale kdo tam dal na hlavičku věc? Tam je zase ten, ta zase ta hokejka, ty vole. Počkej, jak se uhnul, jak se schoval? Ne. Nej, to ani nedám. Plouhý krejse. Ne.
Do prdele. Blbý mě trávko. To je v pasi. Můj ty bože. Jo, zbyň tě totálně. Kam jsem yeah, spadl? Je, Frýzy, ty jsi to úplně odplul. Hele, koukejte na Riky. Hele, už tě tahá. A ti zemře. Už tě tahá. To bylo chytře umístění na toho kluka. Pasky na Riky, ho? Tyjo, to se kátko strašně potřebujem tady. Nějak tady to vybírání a umístění můžeš jako i myši. Nemusíš šipkama. Aha. Tak. Ty pasti na Rikyho. Jako vy tomu říkáte pasti na Rikyho, ale jako... My víme, že už se tam nedostaneme. A co budete dělat vy? Já počekám na ten portál. Jednou musí přijít. Jak se to kuře kryjete? A ono to prostě vůbec nevychází, abych tam skočil, když je to na, tady to otevřený, že jo? La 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 la. A co budu dělat teď, ale? Co jsem jednou myslela? Ne! Bebe! A tak ono to se střelí ty vlaštovky. Hej, sakra, tady na těch flusacích moc. Jirko, neschovávej se furt! Slepice, utíkej! Bacha, tady to střílí, tady to. To na tom nesmí stát. Jirko, Jirko, a než vyskočíš na mrtvolu. Ne! Hele, ale na chvilku jsem myslel, že kuře se naučilo lítat. Vypadalo to krásně. Tam nejde nikam doskočit vůbec. Tak jo. Co je toto? A Twitch chce hydrant. Dáme hydrant. Jak to vymýšlí úplně, koukejte, jakoby kalkuluje takzvaně. Riky? Ano. Jo, jestli mluvili o tobě. Kdo mluví o mně? O mně. Tak vložila jsem nám tam dolů před... Každé čas mít mut, jo. Nikdy mě nedostaneš! Proč prostě? Já nechci, proč já už... Ne! Be! What? Be! Já nevím, co dělá. Pozdravíš druhý galaxii! Jak jsi to tam nastavil sám? A já co tady tohle? Ačkejte. Co tohle? Tady ty bomby, co jsou? Že jo, co dělá? Prostě ničíš ti překážky těma bombama. Ajo. Právě když je něco jako nemožný, no, tak je to, aby se to... A tady to, a tady to je co? Tady to jsem tím propad, tyjo. Já taky, já nevím. Takže já tady zničím tady ten flusač, ten mě... Sám nevím. Tak. Jsem vůbec netušená. Ne, Riky, ne. Tak asi čus. Tak to je už jenom to nemožný. Počkej, to jsem tam přelepilo. Chov se! Jo, Riky je ze hry, zvířátka, pojďme do toho! Někdo sletěl za mnou. Ne! A prostě tahle hra nedává smysl. Já ti říkám. Já jsem nemohl vyskočit. Jak nedává smysl? Vůbec nefunguje podle zákonů, který bych si tak jako představoval, že bude. Představuješ si zákony? A Jirko, nesakuješ prostě na hra. Jo, mám v ruce nějakou raketku. Raketka. Raketka. Co si dělá raketka? Co dělá raketka? Co já vím. Zjistíme. Dej na start a směrem dolů. Kdo jde první? Já jdu. Oj! Co? Má co? Jetpack! Co, že zemřeš? Dáreček. Děkuji, jo. Ne! Oh yeah. Dobrý jetpack. Ne! Co? Já jsem se trefila do tý hokejky. Ej, ale on se obnovuje ten jetpack. Hej, já bych tě aspoň jednou bodl.
tři kola. Body. Ty kurvo! Bam. Ty to vzal pod rukou. Vyhlas mi pančovátku. To je hodně chytrý, to pančovátko. Chudák! Tam bylo hodně vraždy na začátku. Freezy! A nevyhrál Ricky, takže vlastně jako výhra. Výhra pro všechny. Jasně, jakože. Takhle to skončí vždycky. No ale mimochodem teďka řadá samozřejmě na nás jako s Sirkou. Jo, my to budeme sandbankovat, nebojte. Já jsem moc Ricky, minus samý body. Já chci najít room modifier, game. Ale Ricky, máte nějaký ty mapičky, nějakou tu mapu, že jo? Jo. A ta bude vejš. Mimochodem viděli jste můj fajnový jako... Já jsem navýšil, počkej. Já jsem navýšil počet bodů do. Hele, hele. Hele, nová mapa, nová mapa, Maj. Já neumím Taky mohla říct dřív, že platformovky ti vůbec nejdou. No, já jsem to nějak zapomněla zohlednit, že... Ale pak bychom hráli střílečku a pak bych musela říct... A pak bychom hráli to a já... Otázka. Co umíš? Deeper Galactic. Kuši. To je taky střílečka. To je ale výborná, ale fakt dobrá. To mi jde. A fakt ji umíš? Jo, fakt jo. Já už mi hrál těž tolikrát, že už mi fakt jde. Tak, kde se začíná? A kam tamhle se máme dostat? Kde? Jo, tamhle. Aha. Dobrá. To je tolik věcí na sebrání. Jak si všichni dneska vzali? Všichni vzali jenom poděli, viď? Jirko, co to je za vraždu? Když mě vzali poděli, strčí tam kuši. Kde jsi vzal? Hele, já jsem chtěl držel veverku. Já můžu hrát za veverku. Je, to je moje. Může být veverka. Hele, já mám taky ten novej vzhled Twitche dneska a nelíbí se mi. Je zvláštní, má úplně jiný písmo i v tom chatu, je novej to od písma. Taky no, mě to rozmačkalo ten... Ještě k tomu je to tvoje vlastní pastička. Okay, který jsi tam někde nasyslil jako jetpack? Jo. Kde to je? A kde? Hej, doma je vás, já na stůl, takhle na startu. Kde je ten jetpack? Já ho nevidím. On tam jenom jednou, on je temporary. Aha. Já jsem si ho dal sem na start, vy jste si to nikdy nevšimli a já jsem jako mačkal fakt rychle. Na startu víš jsem si nejde. To hned vzal a letěl jsem. Víš co nejak... Ten chat je šíleně nechutný, ten in-gameovej nebo ten normální teďka, co je na Twitchi. Tady ten in-gameovej můžeme vypnout, jestli to lidem vadí. Ale já aspoň, ale to já to musím, zvláštní, ta nemusím koukat na druhý monitor. Hej, co to je? To bacha, tam je sklo. Sklo, no. Ano, to je sklo. A jo. A tady je výtah. Ne, jo, bacha, tam je ksový. Já jsem se chtěl trfit jako to mimo, no. A to je, to co je? Je jenom pár kroků do strany. Vítá. Ona tak už střílí strašně rychle za sebou. Pěkně si tam dal. Já přemýšlím, jak to potom chceme vymyslet. Jak ti můžeš šernout knihovnu? A Steamu. No, takový ten rodinný režim tam je. Vodo, koukejte na ně. Kámo, ty hraješ zase. Proti Frýzovi! Teď mám hokejku já. I ten portál byl úplně k ničemu, že? Minule. No, nenašel se druhý, no. A jo, tam musí být dva. Musí být dva, no. Někdo mimo hru? No, jo, Ricky. No. Já jsem. Ori. To je to sr, tak to bude sr. To dělá? Víš, jak to tomu Kudy on to jako šel posledně? On šel tady dle. Pojďme k dárečku. Pojďme já jdu přece, jdeme pro gifty. Přesně, ten někoho z nás bude. Ne!
Je po něm. Hej, počkej, ale mě to píchá. Je to furt zapíchává, ty vole. Hej, to je fajn. Já mám taky. On má ve veřičku. Ale to chce pro mě hrát. A jak se to aktivuje? No to potom, jako potom, mezi hrama, ale to se tak už přestat střílet, to je jako. Mně se moc líbí, jak ti hanobí tvojí mrtvolu. Já taky. Zhanobit mrtvolu. Hráli jste mančkiny někdy v stolní hru? Jo. Tak tam to přesně je, že jo, zhanobení mrtvolu. Ricky, máš taky ve... Sakra to lepí. Ach, tam dá tu hokejku. Sakra to lepí. Já prostě tam moje mrtvole dostávám. Jak má ty šípy v hlavě. Asi 20 jich tam je. Bacha na tu. Jo, ale to jdeš nahoru. To jdeš nahoru. Hej, on je no. Tak smart. Co dělá tam? Za tanec. Tyhle. Tak kam myslíte, že výtah jede? No. Hey, Flow, už jsme to docela dlouho nedohráli, ti chci říct. A koho? Ne, tam je druhý teleport. To jsme nehráli dlouho. Jo, tady no tohle. Jakože jsme nevyhráli. Mm, to se stává. Ten výtah to. OK. Píšu si. Jaký zákeřní pohledy tam. Kde chce jít do toho teleportu? Co tam je? Čekaj, do toho letí ty šípy. Do toho letí ty šípy. Kde jsem? Tak to bylo příliš rychlý. Bacha, Jirko! My jsme oba úplně stejně levý. Všichni jsme, úplně. Tady je to dobře udělaný, tady je to dobře udělaný. Tak rahoši. Tak co bude? Jo, co je toto teda? To je tu pastí. Hej, kdo mě vzal tam tu věc? Přesně, Zbindě. Mě šikanujou. Tak. Jak se to tam připravujou? Frajeři. Já nevím, oni skákat, oni tam vymýšlejí toto. Chapadá tam nějaký to. Puk? A to tě zabije ten puk, když to spadne. Ricky, ty... Zabije tě to? Ty kryso! Hej, ale to teďko ne přece! Já to nestíhnu, tebe! Ej, Jirko, tohoto není hra pro nás. Ale má mám půl bodík, jo! Mám půl bodíček. Jak funguje teďka, když jsou ty tři teleporty? No, to se asi dozvíš, já si myslím, že to bude jako na random. Rozhodl jsem se, že to budu kazit. Co tam černá díra? Víš, že ty jediný, kdo se do toho chytne, jsem vždycky jenom já. A přisám. Ty sakra. Takže to nejde ale dohrát asi, ne? No zkuste to. Jeeeu! Jak jsem se ještě skrčil, jako že nejde zlatý. Marika, co, do skla jedeme? Dej do skla. Já to dám. Jo. Zůru! Ne. To je katastrofa. Ten další portál vypadá, že je neaktivní, takže on je to asi... Jo, na dva, jo. Jakože se propojují dva. Černá díra se ukázala jako nebezpečný přítel. Koukejte, kam to nám nastal. No teďka už jsme tady stejně úplně jako to, tak už potřebujeme jenom bomby nějak. Bombit. Já vám dám, když se nedostanu to. Jak to jako díru. Projdeme, když tam furt dáváte něco na tu černou díru? Protože já to projdu. Ricky, mrtvej během 3 vteřin. Hej, jak ta černá díra tahá ty šípy? Co? Jak to prošel? No, skoro. A. Jak to prošel? On to proskočil. Neberně díro! Já to nechápu! Ne! Ale takový multikill! Kámo, teď dostal asi ze 3 směrů, fansko, normálně. Okay. Ještě šípy zatáčí. No jasně. Beru bomby. Ne, já jsem vzal něco jiného. Bombičku, tady něco zruším.
Černou díru zruším, to je tam asi prdu. Ne. Nebo, okej. Žádný portál nebude, využíváte toho. Bam! Oj, co? Tak se propojila jinak, ale. Toho bylo trošku moc. Okej. Jalo. Hej, ale to prostě... Jako rozumíš, že Ricky mu to projde, proletí tím. A já tam umřu v díře. Nehehehe. Nehehehe. Tam do čumáčku. Hele, jako fakt mi to nejde, no. Začínám se cítit frustrovaně lehce. Je to sem ani Super Meat Boye nedokázal dohrát. Já jsem končil na poslední ty. Přesto si nás s Jirkou, jak hrajeme Meat Boye. Kam abych nezapla ani první jako... ani tutoriál bych nezapla. Přesně, já to nedokázal ani zapnout. Přesně, tu hru nemůžu ani zapnout. To je starší. Kuna párek. Oh. Juuu. Co to je? To není jetpack, ne? Bude to ten jednorazový jetpack? Já myslím, že jo. Ale abys toho nevyužíval, tak ho strčím přesně sem. Tak, Ricky, kam dáváš zase tu gilotinu, nebo jak se tomu říká? Breaking ball. Ty vadlo. Co, já jsem do toho skočil hnedka. Ne. No, jak se Jirka schoval. Jo. Jak to? Ne. Ježí, pěkně. A jeho mrtvolu odvál vítr. Jirka, do toho. Jak skáčete? Do toho. Skrz tadyhle ty věci. Ne, máš tam výtah. A to jsem ještě vlastně na Switchi hrál Celeste. A to jsem taky ještě nedohrál. Bacha, vítr. On je silnej ten vítr trochu. No je. Trošku jo. Jsi jenom slepička. Jsem fakt jenom kuře. Už bývá jenom přitahy, teďko je čas. Zatej to. Sakra, co mám si? Tak. Jako oni už to mají vymyšlený prostě, že budou tamhle zleva bez tak co, no? Spočkám, až zemřete všichni. Nebe. O, Jirka! A jak se tam dostal? Tyjo, Jirka! Wow! Sledi, on je underdog, takže dostane dobrý. Ne. No, kdybych, já se někde držel na hraně nějakého baráku a přišel tam, kdybych šlápla ještě na ty prsty. To jo. Dvě výhry, Jirko. Nic jiného. Dvě výhry, pojď. A, další portál. Dveře. Portál nikdo nechce. Jsou dva portály dokonce. Jde. Hej, jak asi tam projdem teďko? Přes co? Mám to budu kazit teďka. Tak. Jo, tady přes to už to víš. Já se jenom počkáme, tak zamřete všichni. To dám. Hej, to nejde. To tam. Jirko, tam to nevede, běž doleva. Slepičko! Bojuj! Já jsem zase spadl. Bojuj, slepičko. Ne! Dobrá. Mezi tím něco z jiného soudku, ale tento týden v práci se normálně šel na oběd a po cestě, tam jako, že jo, tam YBM je VUTčko, jsem se šel a někdo na mě zavolal čau Ricky tam. Takže hádám, že asi Slovák, protože Ček neřekne jako... Čau Ricky Ton. Ricky Ton, brácho. Hele, kuše se osvědčili. já jsem jako zrovna šel, že jsme se směrem na oběd, ne? Tak jsem jenom jako samozřejmě automaticky zareagoval jako čau, ale potom jako přišlo, že... Kdo to sakra vůbec byl, jo? Jestli jsem kam měl, dáváš si, kdo to byl. Tu černou díru. Já nevím. Tu bombu? Aha, what? Ježiši. No. Ty jsi mi slyšel penízek? Jo. Bombu? Jo. Já jsem chtěla mít jedinou věc, penízek ze zlata. A přijde face a prostě strčí mi na ně bombu, prej. Ne. Ne. To je trampolína. No trampolína, tak.
No, se ukáž. Já se tý koule bojím. Já strašně. Ne. Dobře. No a mě se chce nahoru, ukáž mi, jak to uděláš. Já taky nevím. Frýz vymýšlí. Jak to udělali, viď? No vy nevidíte. Ale tam už jsem byl. Vy koukáte jenom... Vy nevidíte, že mě je, co? A? Nazdar, Jirko! Čau! Ahoj! Jirko, pojď za mnou! Já se za mnou zadu! Tady, na komín! Musíš na komín! Tady ten komín! Že? Co jsme tam vymysleli? Já vám projdu normálně, takhle, hele! Co? Prosím? Jo! Co ten Vítek, on se nějak zasekl? Hele, píší to tam velkým hold B to give up. Já to tady mám! Dobře! Já mám vodí! To je uvěřitelný! Jo, vyhrál jsem. Ultimátní ovce. Hele, myslím, že když budu hrát ještě 2 hodiny, tak se stanu průměrným hráčem. Tady je Veverka, jak tu Veverku? To je moje, to je moje! A čí je teda? Jak si to vemu? Ne. Jak já Veverka? Možná se tady potřebuji umýt v zrcadle. Ha! Už jsem Veverka. Jak jsi to udělal? Jak jsi to udělal? Počíš máčknout pravým tlačítkem. No ale furt já mám teda jako motýlek, takže jsem vlastně strašně fancy, elegant. Ale to stalo já. A jak to kuře? No musíš ho jako mít itemu a potom když jsi tam nalevo, tak tam je boblíkárna. Tak já se změním. Nalevo? Jo, tady takhle, jo, tady v tom domečku, víš? Tady vlevo, domeček. No, co chceme? Nahoře? Nahoře. Sakra, a jak tam vylíst? Co je nahoře? Tady je a klikni mezerníkem. Jo, tady je. A pak jsi teda, no. Tady je co? Tady? To rešita. Motýlky. Itemy. No, tady nic nevidím vůbec. A tak jo, mám zakryty. Jo, co jdeme? Dvě nuly. Střechy? Farmu. Střechy byly dobrý. Tak farmu. Střechy? Tak střechy. Počkej, jak dělá ve tady to. Ale tam bude zase Ricky skákat přes tu blbou stěnu. Musíme na ní fikaně. No. Hned tam šoupejte pasti. Počkejte, ticho. Tady dohromady nemáme ani 100 IQ. Takhle dělá Veverka. To není pravda. Takhle dělá Veverka, jo, v Brně. Nebo tady v té hře aspoň teda. Já jsem viděl brněnskou Veverku. Brněnská Veverka. Berte věci, abyste to znepříjeli, měli rytmu. To teda jo, koukej. Co ta čeho? Okej, tak dobrý, tak to je jasnačka. Mluvím, učíš to natočit. A zase na něco položit, jako. No, na to tvoje, ale musíte pro ně položit ty. Okay. Jo, a já to dám tady na začátek, takhle pěkně. Musíš to otočit. Tak, aha, to nejde nahoru. Otoč to. Jo, takhle a nahoru. Tak. A teď to zase nedohrajem. No. To není můj problém, já mám jen bod. Já vím, že tady nejde o mě. Ho, bacha! Jsem nepoučitelný kůň. Betám, Ricky. No, to je... No, já si jim jdu kopítkama. Když nikdo, tak nikdo. Ne, kdo mi vzal tu kuš? Jo, tu kušátko. Už. No, teď to takhle, to je... Ježišmarja, teď tam je aj ta kuš, aj... Ne. No. Jo, počkej, dá to blok? Tak to zjistíme. Já to zvládnu! Fuj, kůj! Veverka! No, já vám zachráním život a zahynu? Ba. Jak to masklo nebe. To bude takový ten zvuk toho zlomenýho vazu. Každý má jinou smrt jako animace, no. Ne. Co to má dopředovátko? Co to umíte? Já mám nějaký dopředovátko. Ty to asi otáčí celou věc, když to tam dáš někam, no. Nevím. Aha, teď to otáčí vzduch. Já tam to kuš. Tady už není nikde. To byla pas na koně. Tady prostě nikde není Bezpečno. Bezpečno.
Ne, koníčku, kurva. Co je tady ten gear? What the fuck? Ten gear mě bloknul? Proč ten kůň tak zařval? A neštěstí, vidíš. Dívej, vzkáče! Yeah. No. Frýze, no. Polip si tak trochu zadek. Ta kytka fackuje, to je vtipná. Nefackuju, tak vám to tam dám někam. Tak. Jsi někam dostat, jo, říkám ty. Hele, ono to zmizelo. Co zmizelo? Tady ten shooter, který jsem použil. Aha, to asi rozpadací teda opravdu. Jsem si ten rozpadací na jakoby... Jo, jo. Jenom v každém kole. Tady zase takovou špacha hoří. Já jsem se poprvé trefila, neuvěřitelně. A teda ta věc nahoře dělá co, sakryš? Odfouká, nebo co? Jaká věc? Tady to na kterou? Tady počkej, tady tohle. Ne! Chce to jeden tak hodně blízko. Hrdinský skok. Přitom tak daleko. Ne! Jeden no, malý no. Skok pro Flavy, velký skok pro všechny koně. Kam letíš? A ty zvuky, co to dělá, když to umře? Ne! To je proč? Mami! Golden. Jsem si dveře a vejdu s nima pryč! Nedávejte tam ty kuše. Ale počkej, jenom když se otevřou dveře. Fikaný. Ne, to je šule. Jak ty to děláš, že se vy to vyškrábíš? To chtěla umět, no. Je, to dělám, Ne, ne. Jo! Koníku, plavu, prostě plavu. Já nevím, jak to mám vyskočit přes tu blbou hranu. Zdržet shift, třeba skáčeš víc potom. Aši tohle je zbytečný. Musíš, jak jsi na té hraně, tak hnedka znova vyskočit. Že jo, musím potřebuji na hru. No to. Serum na to. Ono, rebo sudoku. Freezy. Blbá veverka. Chci ti říct, Freezy, že mě pěkně sereš. Jo, běž tešit si na Freeze. Kudy on tam leze? Já právě, já ho nestíhám sledovat. Jo, to je pravda, jak on to dělá? Já, ale to zhora někde. Ta hra je výborná v tom, že ty nikdy nevíš, ty nestíháš všechno sledovat vlastně. Takže to fajn. To byl schovaný. Zas ten penízek tam, koukejte na něj, no mé. Kam si budeš dávat ten jetpack? Ten borec. Otíkej! Sakra, ne! Na to je zvědavý. Tak schválně, Jak to vytričkoval, ty vole. Tak no to bylo jo. Nejvíc. A mi to zebral. Mami. Mami. Zebral jetpack. Ne! Umři! Ne. Takhle se máš tvářit, když máš takovou past dračáku. Jdeš a najdu pod noha, ti vletí ostry. Ne, asi žádný takový, no, tak si hodím jako na dexky. Co? Rychlý mě dohnal. Kuš. Počkej, tady jetpack další. Kam dáš ten jetpack, Flowy? Až toho bejt. Je, počkej, kdo si pro něj dojde? Ty vole. Kdo má dost odvahy, přátelé, dojít si pro jackpack? Co mě zabil? No jste tam na tu okýnku! Aha, kde jsem? Ještě jak to do mý mrtvoly seká. Já jsem lítací kuře. On se naučil lítat. Ty letíš, se pak no. My jsme věděli, že to dokážeš, ale. Už se jenom naučíš. Ty kráso, cože? Lítací kuře! Hodně dobrý, vypočít... Freeze! Úplně jak má kumaměrka, úplně mě to vtuclo.
Jsem prý smolář, ale mám půl bodíku. Půl smolář, underdog, je. Už to nechci. To už taky nikde nechce ten jetpack. Kam si ho dáš, Flowey? Takhle si ho sem dám. Musíme ty schody jsou strašně jako to, tam každý projde. Riky, halo. Opravdu, prostě existují lidi, kteří chtějí vidět svět hořet. A Riky je jeden z nich, podle mě. Ne! Ne! Já jsem taky idiot! Vaně, to není nic pro mě! Mami! Černá díra? Vlašťovky? Sakranečík jsem vlašťovku. A za chvilku to bude o tolik lepší. Kdo tam dal tu černou díru? Vysvětlený! Borec. Ne. Ne. Teďka ukutejte! Dělaj si prdel! Žiju! Tak to jo, no. Jakož se sloupla ta černá díra, ne? Ne. Proč jste taky idioti, brže? Jo, tak to jste fakt vymysleli s těma všema věcma. Můj ty bože. Ok, takže, co teď? Kuře. Jo, ano, fackovat tři kytička, to totiž nestačí. Jo, Flowey, takhle hodná budeš? Ale tak mě zastřelí hokejka, Zos. Aj! Jo, jak to fackuje. Ne, mě něco černá díra! Mě něco sejmulo, já nevím co. No to je... To je jeho mrtvola, jak se mu lítá, no tak to je výborný. Skoro. Podle mě mám zatím jako aspoň neoriginálnější smrti v této hře. Jako tvý skákání, ty jak to slopit, co tam. Taky. Druhá kytička, že by byly dvě vedle sebe? Kam to chceš dát, Riky? Ale co se tady... Počkej, co? Co se to se v tom vymazalo? Tam se to... ztratil ty dvě... Jo. Šprušličky. A ještě tam bylo... Co tam bylo? Cože? Já ty jsem prdel! No ten jetpack už je pryč, sakra. Ne. Jo, no, to... Kamami! Chudák můj kůj! Hej, to jsou strašný jatka tady tohleto. Není tady nějaká peta, prosím, že by tady tohleto vyřešilo. A tak vybombíme tady něco. Ať je to to. Jo, takže vy tam nasadíte takovýhle voloviny a pak vybombíme to tady, nejde to. Hej, ale tam se nedá dostat, kdo to tam dal to přilepený? Lepící. Kam, kde? Já. Já se schovám, já se bojím. Už mě ale sežere žádnej puk. A jak to zahýbá ta černá díra ty? To je hustý, že? Ty šípy. Oh. Wow. Ne! Ještě černá díra. To je impossible. To jsme nevymysleli zrovna moudře tady tohleto hoši. Snažili jsme se, ale... Skvirla zase, ty bláno. To je strašný. Musíme se domluvit na lepší taktice, přátelé. Počkej, tady ty otazníky znamená, že tam... Já bych dal, tamhle jsou ty otazníky, tam jsou ty odměny. Mně se líbilo tady ta old mansion. Jo, já jich šel taky na... Už tam má. Myslíš staré sídlo? Jo. Stará vila. Vilka? Bíla. Vila. Stará víla, to bych nechtěla starou vílu. Jo, já kum, jsem tady, stará víla. Stará víla, my jsme slevy v Kauflandu. My jsme to udělali. Hele, neviděli jste někdo Critical Role One Shot, ten vánoční, co byl loni? Možná, ale teďka nevím, na co narážíš. Jak tam
Trevizna. To černá díra. Kdo to jde zapnout? Jak tam Trevis hraje toho dětka? To bylo v tom vánočním, já vím, že to dělal jako i částečně, že když použil ten disguise self. Koukej, někdo jednou vyhrál! Nebo tak jednoduchým to zvládla i já dokonce. Ricky, pojď! Třeba vítr. Umři! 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 Já chodím jako civilizovaný člověk. Koukám, no. Okay. Červený koberec, prosím. Byl by. To je poprvé, co jsme to zvládli všichni. Teďka Ricky, bam. Zase, fakt. Můžem to Ale dostal jsem gaťata. Máš opičí bundu. Máš gaťata. Dostal jsem gaťata. Víte, co pro vás dělám. Vidíte, jak vyhrávám. Tak dobrý, už můžu skončit, už můžu zemřít. Kuš. A lepítko. Minule se osvědčila, tak už tady ne, na tady to místě. Ne, fuj. Jura Šibulon. To je borec. Počkej, jak tohle to funguje? Můžu to točit? Když to natočíš a dáš to na kuši, to lepící část. Tak tak už bude jezdit na tom. Tak by jezdila doleva doprava. Ne! Moje lepidlo! Pardon. Hej, umře jako tamhle to házítko, to je teda výborný. Umře na kuš. Já umřu tady na tohle svoje. Jo, jo, jo. Tak ne. Ne, ne. Dobře. Ne, já jsem chtěl pro coinu. Umře Flowey. Ne, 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 děkuju, já počkám na ten výtah. On musí ho zapnout. Ty ho musíš zavolat. Zavolat si. Skoč. Už jde? Ne, a už jsi zasáhl. Jo, dosta, no výtah. Ale já umřel určitě na tu bombu. No to jede nějak strašně rychle, ne? Nepřijde vám, že to střílí strašně rychle? Jíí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 
děkuji. Je to hrdina. Vzal tu kuši. Sledujte toho člověka s tou kuší, prosím vás. Ricky. Na random, jo, říkáš. Jo. OK. Co děláš? Uvidíme. Uvidíme. No, tak tady se to moc hezky dá. Oh, jak se to ještě otáčí kolem té černé díry, ne? No to masakr. Snad ne. Takže koukám, že tady všichni čekáme. Frizy, pojď! Jak jsem schovaný! To lepí! Síla lepu. Slepico, slepico, bojuj. Vždycky pojde o chvilinku. Co to je, hrdinský skok? Dobře. Pěkně slepice. Pěkně. Jsem spocenej, ty vláho, to je hrozný. No vidíš. Hustý. Tak. Cože, tam byla nějaká bomba? Ještě někdo? To je v kategorii prostě pokec, no protože tak jako prostě pokecáváme. Pardon. Já to můžu dát kamkoliv. Jo, Ricky. Ricky! Ricky! Frýz tam něco ničí, co ničíš, Frýze, co? Co? Řekni to. Jen to řekni něco. No tak. Uvidíme. Co děláš? Proč? To vynahradíme. To je vůl. Ricky dal větší. Počkej, tam je zase ta hokejka, to já nemám rád. Jo, tak on... Oj, ne, sami ta černá díra, já jsem ji vůbec neviděl. Jsem blbej kůň. Počkej, ono se to nějak zmáčklo, ten výtah, nebo to někdo... Já jsem to stihnul zmáčknout, ale pak jsem umřel. A... Ne! Ne! Taky mi to dalo, taky mi to dalo, jsem se nám bodlo. Tady zapomene na tuhle hloupost. Underdog! Ano, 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 ano. Já, the underdog.
dveře. Ricky? Jo. Ricky, jsi tu s námi? Ricky, píše si s nějakou ženou? Musím se zeptat prostě. Ty dveře jsou tam... Až to budeš ty, tak ti řeknu, jo? Dobře, píšu si. We are the underdogs. Já nevím, kam tam dá. Čičo, všima se, že mi tady stojíš. Já se je snažím nastavit ten... Ježiš, kdo tam dal tu druhou hokejku? Hele, a proč tam se přilepily ty schody? To tam bol. Hej, Freezy, děláš si mi srandu? Pojďme všichni. Ne. Zavřím dveře. Ne. Hej, ale vážně, proč jsou tam ty schody? Aby se to měli jednodušší, to je hezký. Kočko. Flowy, co budeme dělat? No, budeme se pekelně soustředit, mám ten pocit. A... Ne. Ne, puk! Sakra! Sakra. Hej, ta tvoje mrtvola, co se jí všechno stalo? Já jsem byl tak blíž. Tam, kdybych to trefil, tak se byl za krále největšího. Kam se sere masu kombinát? Tyve, tam, kdybych to trefil. Freezy, pojď, bojuj. Cože ta... Beberka! Ne. Co teď? Vydržte, okej. Okay. Nech se rušit. Hej, já tak doufám, že se napíchne na to sklo prostě. Jak to udělám? Ne, takhle ne. Nejzlomyslnější radost všech dob. Žádný give up. Tak tohle bylo už složitější. Ale furt se to dá, přátelé, furt se to dá. Kdo to byl? Kdo to vzal? Říká, že nevíš, jo? Tak to... nic, muzika. Jak to dal na to? Show yourself. No, jsem se netrefil. Kdo to byl? To byl Freeze, co? Ne, ty jsi to tam dal. Ty jsi to dal jako... on byl nejblíž, jak to, že byl nejlíž? Hej, to je úplně random, nebo? Umři, Ricky, umři. Jo! Hej, on byl nejblíž, jo. Počkej, kde jsi vzala tu druhou? No, on se to respawnuje. No, tak jo. Já už si beru na Ale víte, já myslím, že když to projdou všichni, že na to nejsou žádný body, mám pocit. Freezy, umři! Dělej, coin, underdog. Ale dostal jsem coin. Too easy, aha. Aha. Aj. Tak to byla zrada teda, to byla zrada. Tak buzíčci. Buzíčci. Já se tady snažím nastavit ten family view, ale nějak mi to nejde. Family. Family view. We are the family. Já bych to s tou bombou dal, i kdybych to měl jako radit Freezovi. Bacha. Jak jsem kámo, že vám bajdám vytrákšem? Já jsem šel za váma, co tady děláme? Tancem, krajeme se. Čekáme, nevím. Díme, jak má se to? Tak s vámi, kdo se nechá napíchnout na šíp? Taký šíp. Já... Žádný šíp, žádný. Ale běžte najít si svou cestu, vy hajzla. Hele, ten vytrák jsem tam dala já, takže je vlastně můj, to je celá ta cesta. Tak. Hlavně, že se vytlemíš, viď? Proč jsem se musela obětovat zrovna já? Ne! Ty jsi měl takový štěstí. A Freezy, ty jsi normálně to fejkoval, ono ti... Že jo? Rozbíjeli ty šípy, hned no. Jakmile se on skrčil. Taky no, jsem to viděla. Je jenom vizuál. Ej, on to má to zaplacený. Okej. Okay. Kazím flowinu. Moje cesta, takzvaná flowinčina cesta, je zničená. Ne. On má tu bambu. Běž pryč, Ricky. Já tě viděl. nevím, kde seš. No za chvilku dojde čas, takže počkejte. Kdy to dojde?
No. Ne, jsem to tam nedal! Já jsem to ani nepila, že? Vy jste z Rudy. Jirko, pojď, Jirko! Jirko, co? Prýzy. Tak to teda jo, ty vole. Chloe, ty jsi přežila? Já jsem ještě totiž nikam nešla. Hej, čete, to je moje viděli jste to, co jsem teď provedl. Ne, neviděli, kouknu na to, nejde na to kouknu na streamu. Se na to podívám na streamu. Když se podívám na záznam. Je, ty jo, tady je pás, tady se dá projít, to je. Už tak? Já musím klad bomby, aha. Se můžu rovnou zabít. Hej, jak to, že ty skáčeš o tu... Taky jsem to tak viděl. Ostrou... O tu mrtvolu? Ne, o ten ostrý kamen a nic jí neděje. Já mám ostrý kopítka, víš, co tíš? Ne, ale jako nevím, co budu dělat tady, no. Tak se ukáž. Skoč doleva. Uja! Rocka vzpomínáš. Jak se jmenuje, se ptá Prochy. Ultimate Chicken... Napiště, jak to Ultimate Chicken Horse. No, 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 to je čtyř. Jo, je, ne, to je to Ultimate Chicken Horse, ne, to na tři. Tak, je to tady docela žhavý, takže tady to někdy rozseká, ne? Vyka, co tady děláš s tím náhradíčkem? Co tam děláte? Ježmejde. na Steam, na tom PC, kde seš? Toto jsem chtěl, možná je to kvůli tomu, že jsem to tam klikal dlouho, protože mi to... Ale potom čas, kdy zadávám ten nějaký pin, že ho mám vytvořit ten pin, ale ať jsem dával jakoukoliv hodnotu, tak mi to řeklo, že nejde. Ne, já se tu nedostanu. Hej, já jsem tady zablokovaný. Jakože jsem zase jediný, koho to zabilo. Ne, ono mě to tady rozřízne. Jo, ale já se teďka nedostanu odsud jako. Tak. A tam tou dírkou neprojdeš? No právě ne, no, ona je moc úzká. Je to moc úzký. A kdybych musel mě skákat, tak to je to, co neumím právě, no. Tak shift space, klik. Shift space. No jakože... Se napíchnu na tu bombu aspoň. Koni! Šemíku bojuj! Já se nemůžu ani zabít, prostě. Můžeš, on to skončí. Hold B. Jak jsi zlomil vás? Zlomila jsi vás. Zlomila jsem si vás. Tam je ten temný bod. Tak pojď, jedna výhra a jsem nad Freezem. Boxovátko. Teda, vy jste docela proč nechali tu cestu, pěkný, pěkný. Jak se schoval, tak to je neskutečný. Mítra! Ne! Nemůžeme se hrát nějakou intelektuální hru. Skočil do těch chybů, no jo, je. Tak dohrajem kolo. Hej, jako strašně vyrovnaný teda až na mě. Tak si zahrajem potom Don't Starve nebo něco tak, jo? Můžem, to mi docela jde. Tam se nemusíš skákat totiž, tam to ani nejde. Jo, promiň, ty jsi to chtěla, to nebych věděl, tak bych to dal poličko nahoru, kdyby jsi to chtěla, aby to lítalo. Někdo tam dal ten kšutr. Někdo, kdo má málo bodů. Někdo, kdo má rád hrůzu a beznaděj. Fakt, že jo, prostě. Aha. Ty vole, slepico pěkně. Ne, jsem mrtvý jak louž. Já jsem se zabila o dvě svý AFK. Když má AFK, bude vyhořený.
Hraje s náma? On odešel. No on odešel právě. Tak ho můžem pomlouvat. Freeze, určitě má ho. Ty vole, Ricky, pěkně. Jak to, že dostaneš bombu? Pěkně, Ricky. Hodně dobrý. Hele, co se stalo? Byl jsi afoko. Já jsem dostal kick. Dostal si smrt a bídu. A jak jsi to udělal jako? Jak se tam vrátil? On skáče po šipech! To co mělo být? Erik. Tak já se připojím. Zase. Zkus zase dát jako nějak přeze mne. Myslíš, že to nějak jde tam skočit? Nevím. Chloe? Myslím, že já jsem se zabila. Možná jako, že fakt, když úplně na posledním kousku, jako pod tou bombou těsně, tak se odrazíš, tak na to asi došáhneš, no. Ale je to prostě o milimetrech, takže. A budeme hrát teďka to Don't Starve? Já bych šla klidně to Don't Starve. Okay, okay. Už kvůli tomu, že tohle mi lehoučce nejde zrovna. Hele, tak si musíme rozdělit role, kdo bude co dělat ve Don't Starve. Kdože ten bobr? Já kdo jsem bobr. Kdo umí stavět? No, mohl bysme hrát ale klidně i s nějakými lidmi, kdybyste chtěli. Má poslední hra? A ještě jeden, no. Sakra. Ricky. Takže to může být třeba pro 8 lidí, nebo... Ne. Musíš zemřít. Já se o to asi postarám, že nám, tam prostě, jo, že nám tam prostě takhle dám tu temnou tube. Jo, temná díra, aha, super, dobré, takže tam tudy ne. Ale nevím, nevím, jestli tohle je možný. No není, že jo? Takže já jsem si poprvé dneska koupil... Já se tady dolo. Já jsem si poprvé dneska na rohlíku koupil. Co? Jak poprvé koupil jídlo? Co to znamená? No to oni, normálně to je rohlík.cz. Jsem si na tom koupil. Jo, tady toto! Ty. A oni mě to donesli až prostě před ksit. Osm tašek. Tady nažer se! A prostě teď na mě někdo zvoní a já opět, co? A teď se pojďám na mobil, zmeškaný hovory, víš co, klasika. Otevřu dveře, cápek se svými taškama, tam na mě čeká. Tající mýval. Yes. Ultimátní kurze, dobře ty. A jsem tašek, co v tom bylo doprdele? No já zatím nastavím to, ten Don't Star. Tak to se mi úplně nepovedlo tady tahle hra. Počkat, jak to mám vypnout, aby se mi furt nestahovalo? Já se vždycky zaseknu u toho Family View pinu. Please create a 4-digit pin for your account. A prostě jdeš tam, to jako... Jo, počká. Čeština, čeština, určitě nebere to. Co moje gatě? Jasně. Máš moc hezký kalhoty. Klávesnice mi to srala celou dobu. Už nejseš ve hře. Už nejste nikdo ve hře a nevidíte moje gaťa to. To je fakt smutný. My jsme se dneska bavili s Chrisem o tom, že jsme začali oba chodit do posilovny. Obdivujte nás, prosím. Jo. Děkuju. Já jsem se jenom koupila předplatný, to neznamená, že tam přijdu. Ale za to toto. Já nemůžu chodit do posilovny, protože nemám v oblečení jako hezký. Já tam nemůžu prostě jít v legínách, že jo? To by se mi všichni smáli. Já potřebuji mít něco, co vypadá, že počká, to stalo minimálně 2000. Koupila členství, ale potom, že tam nemáš v čem jít, jo, říkáš. Ale můžu tam jít. Víš, jako to je o té možnosti. Ježišmarja. Ale jsem holka, nesuď mě. Můžete tam nastavit mody a takové věcičky. Já bych tam mody ani nedávala, ale můžeme si jako nastavit, že tam bude... Jako... Jsme věděli, kde jsme a tak. Třeba nesmrtelnost bych tam nastavil, jakože... Jo. Když by někdo z nás umřel na začátku, aby... Ta je v pohodě, no. Jo, protože to je jako fakt nuda pro toho dalšího člověka. A nebo tam je ten kreativ, který tě obnoví, když projdeš tou branou, ale no, máš tak... potom o trochu méně životu. To je ono, to je ono. To je dobrý, no. To si můžeme dát. Capture, no a co bych tam teda dala? Já si musím přiznat, já už jsem přežila tak třeba 50 dnů, akorát, že já jsem jo, si vypla tmu. A když není tma, tak vypla noci. Vypla si noci, no. Přežila 50 nocí. Takže vlastně 50 dní jsem přežila. Don't starve together. Together, we all together. Yeah, my brothers, let's play together. Tak jo, pro kolik to dáme lidi? Chcete si někdo v chatu? Chcete si někdo zahrát? When the whole republic... Tu. Já nevím, jak se to dělá, někdo hostněte game a pak si
pozvem lidi. A jo, jasný, dobrá, to je fakt. Ale ty co pozvem, posloucháte jo, ty co pozvem, tak jsou dřevorubci a nosí dřevo. Nic jiného. Takový otrokář. A chodí na borůvky. Je vám to jasný? Borůvkáři a dřevorubci. Jsou borůvky? Jo, jsou borůvky. Tak, mimochodem oni tu hru asi před rokem celou předělali. A jsou tam takový ty arény a takhle. To tam asi cože? Fakt? Já jsem tohle nehrála. A ty jsou docela hustý, protože potom je tam každá postava má spely svoje vlastní. Jsou tam healeři, jsou tam damageři, jsou tam jako casteři. A jdete spolu arénu a snažíte se jako co nejdýl přežít a z toho vám padají jako potom různě ještě věci a takhle. Je to hustý. Je to nahlas ta hra. Je. Hrát s náma nebude, jo. Ale byla tam nějak jako smutná, tak jsem tam mal. Host Games. To mluví o svý... Aha, kočce. Nový svět. Social... Ale umíte to někde založit? Jo. A teda... Pak napište nějak niky asi, aby jsme vás pozvali, nebo tak. Fakat. Tak, dáme friends only, local only, public? Možná to je vždycky public na určitý počet lidí, třeba pro 6. Pro 6? Čekaj, jo, survival, wilderness, endless? Endless? Tohle hrála. PvPčko vypnuté. Tak počkat. Jak PvP vypnuté? Madness. Jak PvP? Počkat, nechcete PvP, ne? No, já chci seknout někoho třeba. Já bych dal kooperativ, já nevím, co chcete dělat ty. No, ne. Pardon. Tak, co dáme? Bude kratší zima, jestli nevadí. Kratší léto, toho se nedožijeme, takže v pořádku. Okej, hodně krátkou zimu. Dobrá, jak tam přidám někoho do toho family? Do čeho family? No, na tom Steamu. A to musíš, no, ty, hele, to musíš, ty se přihlásíš na účtu jiného člověka. Takže představ si, že je počítač A, počítač B. Tvůj počítač A, ty se musíš přihlásit na počítač B a říct ano, s tímto počítačem B chci také sdílet svoje. Jo, věc. Takže já se přihlásit. Potřebuješ tomu člověku, jestli daleko dát smysl. Teďka, jestli já sám přihlásit na, jakoby na Freezu nebo Freeze na můj. To je fuk. Ale no potom samozřejmě se kdo chce čí hry, takže jako... Ty říkáš A, B, takže já chci poskytnout Freezovi. Hry A budou potom i na počítači B. No a já přemýšlím, jak poskytnout tu hru, kterou chci sharenout s tím B, když já jsem A. No ty musíš být A na počítači B. No takže já se potřebuji dostat... Na jeho počítač. Ty musíš dát Freezovi svý heslo. No takže, no to mě zajímalo, že já musím. Ale prej, tam ještě nějaká jiná verze, ne? Jiná hrojí do včetu, jak se toho dělá. A jenom všichni do Brna. Čeho verze? Do Brno. Do Brno. Je brachu. Takhle mluví Brňáci? Komu? Ne, ne vůbec. Ale takhle mluví Pražáci, víš? Takže to... Možná, když máme rýmu. Pohodně. Jako jo, s rýmou docela. A právě, co já řeším, je keep nobody explodes hru. Řekni mě, proč vy v té Ostravě mluvíte tak krátce, hele? Ježiši. Budu ti častiču. Budu ti častiču. Tak jo. Já si myslím, že to docela mám. No tak nějak pozve nás, nebo zase... A nechám to public pro 6 lidí, takže se k nám dva můžou přidat. Hej, tak to udělej tak, že se zase přidám přes přátelé k tobě. Jak? No to je... Já vám dám heslo? Ne, spust si to přes přátelé, dáš pravým a připojit se ke hře. Tak jo, počkej. Jak? Ale to heslo si zapamatuj pro ostatní, pro ty, co... Generuje svět? Heslo bude... Hovno kleslo. Heslo bude třeba příjmení mý postavy. A jméno serveru? Všechno se dozvíte. Ale až se přihlásíte vy. Tak počkej. Pardon, že já si musím ještě vybrat postavu. Si můžu vybrat, až to založíš, ne? No. Her nice. Už to jako, počkej, v tom případě už já to už je. Já už se připojím. Takže, Ricky. Jak se jmenuje ta hra? Jak, kde to je? Počkej, připojit do hry. Já ti chci pozvat. Já už se připojuju přes tebe. Jo, tak se připojte přes mě. Klikni na můj profil. Připojte se do hry.
Ona musela tu hru založit, až měla tu hru založenou, tak to potom dalo tu možnost. Connecting. Už vás tam všichni vidím. Super. Tak jo, najdete to, jmenuje se to, kdo chcete hrát, kdo chcete hrát, tak dva lidi tam vejdou. Je to Blablinky. Je hodně mužní jméno. A můžete se přijat. Není to zamčený nějak. Nikdo tam nehledejte žádný dvojsmysl. Blablinky. Ne, v tom dva se tam vejdou. Já, že jsem praze. Hej, já můžu hrát za Afroameričana. Tady jenom je kulinář, týpek. Toho už jsem se vzal. Ty jo, to už ty. A dále, co hrajete? Co? Já chci hrát toho dřevorubce, ale nechci dřevorubčit. Tak to hodně dává smysl. Já chci hrát tuhle. Já hraju Librarian. Neberte si prosím vás nikdo pavouka, jo. Já jsem ho minule hrál, ale... Protože naše satyka... na tebe utočí. Právě, no. A naše taktika je, že my najdeme prasečí království a oni nás budou ochraňovat, jo. Před psama, takže nesmí být nikdo pavouky. No takhle to chceme, jo, takovýhle. Prostě vytvoříme itemy a... Tak jo? Ježíš, oblečení, co si vezmu na sebe? Uhuhu. Už to někdo ve hře? Už tam lezete? Jo. Tak já lezu za tebou. Takže hledáme prasata, jo, se dohodli. Teďka. Hledáme prasata, no. Ježiš, mám tak strašně. Jo, a když hrajete ty arény, tak vám padají itemy, které pak můžete jako nosit na sobě. Wow. Jsou tam noci normálně dlouhý. Já jsem našel nějaký šutrák, fuj. Moc těžký. Noci jsou dlouhé. Noci jsou dlouhý, plný dlouhý. Ahoj, děcka. Akci můžete dělat mezerníkem, nemusíte na to vůbec klikat, a jdete jenom vasudu a mezerník, jo. Čau, Flowy. Krom toho, když chcete někoho mlátit, to děláte. Buď taky mezerníkem nebo pravým. Ahoj. A kde si níža? Jo, je tady víc dřeva, víc trávy. Nastavila všechno. Paris! Můžu být pořádně nasraná ženská? Docela ti to jde? Jo! Takže kdo tohle to? Kdo... Mámo! Už! Potřebujete shooter a klacek? Tady se lidi učej! Ty vole, můžeš si jen prostě facku. Nežer mi to! Nemůže pylit. Abyste si sestavili první sekirku. Ješ ode mě. Jo, a když budete dlouho sekat smrky... Jo, ta žába skurvená. Ty vole, on je do toho hodně zažraný, koukajte na mě. Někdo to ještě nehrál? Já moc. Aha. No každopádně, za hluku začne tma, takže si připravte jako to svítítko, jo. Svítítko. Svítítko. Já už můžu já mohli. Já tady vidím jako něco, co by se Flowy nelíbilo. Maso? No, je tady prasečí hlava na špejli. Jo, počkej, ale to něco znamená. To znamená, že poblíž jsou takový ty ošklivácí nějak. Ale, hej, tady je voda? Jste ženu Flint, já jsem to zapomněl. Ale to je jenom jako... A, konečně. Je to úplně jiná voda, než bejvala, veď? Je, úplně má úplně jako jinak grafický vypadá. No, takový hranky tam bejvávaly. O, tady je díra! Červí díra! Je, tam je nějaký pták? Wet Puffin. Wet Puffin. Mimochodem, Puffin je papuchalk a ty se vyskytují pouze na Islandu. Okay. Jsem dost dobrá knihovnice. Jo, to je dobrý. Jen tak počkejte, budeme hrát roleplay. Můžeme? Roleplay. Já jsem robot. Zbírám brinky. Ty nejseš robot. Já jsem robot. Ty jsi taky robot? Já jsem nějaký mrtvolej, ty vole. Já jsem našel prasata. Mrtvolej nejde. Kde jsou? Je potřebujeme takhle. Nalevo trošku. Ale ty jsi tam nedala mapu, my nevíme kdo je. Já vidím mapu. Prasata bojují. Já vidím mapu, ale nevidím kde je z mýho týmu. To je dobře. Ono to... Hele, ještě, důležitá věc. Ty prasata, co hledáme, tak hledáme ty prasata, kde je takový to velikánský tlustý prase. Jo? No, takový to, jak mu jde dát goldy. Jo, přesně tak, co on mi to dává goldy. Takže tak. Měl by to být i náš jako první cíl, najít to prase, protože ahoj, tam Reku, budeme budovat komunitu. Čau. A tady je prase, ale to... Samostatný prase. Dobrý večer, paní, tady jsou prasata. No, já jsem našel... Samostatný prasata. Jsem našel tu, skákací díru. Nikam nevede ta naleva. Pane bože, tady je prasato, fuj! Nezapomeňte, budujeme tady jako společný blahobyt, jo. Jaký pak blahobyt?
A mě potichu. Za hluku začíná to, no. No, tak držubu. Mávo. Ty jedno babu. Já nemám klacky. Vyběhat. S nůžkama. Mirkvička. I vážně, nemám žádný klacek, prosím. Kdo to tady vybral? Vážně. Nejsi myslel sprchu s tulinou. Ale kdo mi to tady šlohnul? Asi ví. Ty jsi něco nechal na zemi, tak to jako bylo jako pro všechny, ne? Aha. Tady jsou pavouci. Pavouci jsou super na ty, ale je skvělý si ochučit prasata a pak jít na pavouky samozřejmě. Pavoucí. Pavoucí, kámo. Tady pavoucí. Další pavouk, kámo. Oh, a klacek! Vím, klacek! A už se... Prasátko, ok. Asi jsem tam, kde jste byli vy, protože tady... Hala, včeličky. A to hudry hudráci. Hele, vzal jsem hovna od těch bufalo. Od prasátek. Hezky. Tady seš. A, nazdárky. Nazdar, siláku. Nechci být! Jou! On s tebou flirtuje, ty vole, bábu. Já se... Jen se nech. Siláku, jsi tady jediná ženská. Vidíš, jaký to je? Už bude tma, pojď se bude tma, no, to je bacha. Jo, no, nabízíš ohřátí. Je dobrý být toho puštěný ten stream, že vidíte, kde jsou ostatní. Je, to ono. Hej, začíná hodně tma, ty vole, vezme. Držobu. Ahoj. Hele, já tady dělám oheň. Mám velký problém, já nežeru normální věci. To je pravda. To si dělám, co žereš? Já nevím. Jo, maso. Tak to si dám, pečnou mrkev. Mňam, mňau vajs. Ne, já se bojím tmy. Píšel jsem, že jsem silák, velkej. Má jak svině. Tam, že vás taká něco zabije hnedka. Kde jsou ti další dva kluci, co jsou s náma? Klikar a ještě jeden klučina s náma hrajou. Doufám, že žijou. Je tady tam, já mám portable crockpot, jak to funguje? Nekecej! Ty jsi taková levařba. Vařba! Vařba! Aha. Jasně žijeme. Jasně. Žijou! Ty, bábo, jako půjdi. A co si kluci tam to... Já potřebuju dobré jídlo, tady ty... Srance nežeru. Ne, já jdu pryč. Jaký pak srance? Jak to mluvíš před dámou? Neběhat. Oh, padá mi IQ. Neběhat. Ticho, pš. Tady se lidi učí. Už bude den. Tak jo, byl jste někdo už... Zapaluje, siláku. Šel jste někdo to, šel jste někdo dolů? Já jsem se potřeba zasvítit. Já jsem šel... Wow! Tady je žába. Mě tady vlátí obrovský chapadlo. Chceš zabít žábu? Připadá si jak hentai pornu. Žáby jsou hnusný. You like it, right? You like it. A tady končí města, kurňa. A úplně i mapa? Uprostřed ne, uprostřed. Vypážit končí cesta. Všichni nic vypráme. Nechoďte po té cestě do bažin. Je to pozdě. Samý chapadlo, říkáš. Je to pozdě, jak se mě. Ty si nechal všechny pro sebe. Ne, hlavně ta cesta prostě končí, že je uprostřed těch bažin. A pak to vzíprete. Jo, počkat, jenom to. Ale já teďko v té vodě normálně jsou nějaký věci, tam plavou. Ale já jsem silák, já potřebuji jídlo, abych byl ještě silnější. No. Aby ty slabší, aby to ty s tím musíš něco dělat. Když je postaví ostrej, měkej. To jsem to právě slyšela. Hele, kdo jste vybral všechny kameny normálně? Kdo má načteno, ten má. Kdo má načteno, ten má. Co má? Co má? Okolečkový většinou. Od knihu přečtenou víc, snad bábo. Jo, sežer ty berý svoje. chroptá tady na mě žába. Hudry hudrák. Hudry. Jsou tam hudry hudráci. A tam je prach. Chci prach. Potřebuju prach. Yes. Ty krávo, konečně klacky a kameny. Pod nohy. Yeah. Klacky pod nohy. Jo. Klacky pod nohy. Tak co můžu dělat? Pastičku na krokodýl. Potřeba si udělat tu čalenku. Hele boys, konečně budu mít zlato, můžu mít někam už dělat základnu. Konečně. Tak tady jdi pro ty prasáky, ne? Já už je tady mám. Jako, co? Jako to velký prase? Ale tady někdo umřel. Ne, jakože.
Ale tady je Pane Rikitán, pane Rikitán, pojďte se podívat. On taky dost zlata. Já jsem teda jako dost silný, ale nezabil jsem ho. A je jo, mám prasečí prdel. Myslím, že tenhle typek se asi nevrátí, měli bychom všechno využít. Jo, ne, všechno. Už mám 6 prasečích prdelí. Jo. Jo. Fakt? Ty jsi pozabíjela prasata nebo co? Ne, ale když rozbiješ ty prasečí hlavy, tak z nich padají prdele. Fá? Smart. I am so smart. Ty jsi tak chytrá. To jsi já jsem robot, to je automatické. Mé znalosti pochází z nebe. To je automatické. IQ nebo TQ? Ne, velký IQ. Neprogramovaný. Tak. Pavouku, nech mě. Nech mě. Kde jste? Já vás zachráním. Ale musím říct, že... Ty můžeš ho nahlad, prosím tě. Můj goblin a nastraná ženská jsou dost podobný. Aha. Provazy! Je! Ukážete nám někdo, prosím, mapu. Problém je, že ta mapa nefunguje, abychom věděli, kde kdo je. Přišel. Ježíc ten Ricky. Prej to je moje! Co to máš na hlase? Ale tam Flow jediný, co jsme potřebovali, nenastavila. Co? Ale potřebujeme se regroupnout nějak. Proč? A tady nějaký robot! Ahoj! Robot, fight! To jsem já! To jsi ty? Mone, ale vykšový týpek a já, kde si vidíte, vole? Vy už tam máte základnu nějakou, koukám na stream. Jo. Ale jako nechtít, to sem nechceme, tak nechceme být. Jdeme k praseti. Jsme hledat prase. Tak ho najdi, ale jak... Motivace je jasná. Mít u portálu. Nepotřebujeme mít, potřebujeme najít prase. Praseta potřebujeme najít. Oh, tak tady jsou nějaké blitky, koukám. No, tam se někdo... Někdo se tam rozstal toho. A mám kostičky. Pěkně. To nechci chuj. Tady taky končí cesta a hej, prostě to je jako... Past vedle pasky. Ale potřebujeme najít kamennou šutrovou tu cestu a po ní půjde a tam pak... A po ní půjdete a pak najdem tu... To se nedá tak vygeneralizovat, ne? Jo, je to podle kamenné cesty. Jo. Musíme najít... Počkej, tady je pig house. A jenom jeden, oni se tam zavřeli už. Hej, tady jsou kozy. Kozy! To je nějaký antilopy modrý. Říkej ňadra, prosím tě. Ty jsi na streamu slušný. Hej, a prase! Prase! Prase je pavou. Ta, co utočí, no. Ty, co jsi říkala, že jsi tam nedala? To jsou ty zombie prasata. Ty tam jsou. Ne po mně jak svině. Ne zombie prasata. Kam jste odešli? Ty vlci takový ty. Jo, počkej, myslíš jako zombie, no zombie, takový ty zelený, jo. Ne, to je to zelený. Hele, já jsem trochu barvostný. Nesoudíš podle barvy, viď? Spíš podle toho, že tady za mnou už hodinu běží a chce mě ohryzat. Jo, nech se. Sakra, potřebuji najít cestu. Tak. Hit the road, Jack. Tady je stromů. Nech mě bejt! Zase to, kámo, už jsou tady dvě. Můžeme postavit loď a plout na ostrov, novinka, okej. Tafro si, nemáme tam žádný mod. Toto je toto. Našel jsem nějakého hnusného, velkého nosatýho. To jsem já. Ty, Jirko. Jirko, jsi to ty? Taková šikana, jak on se sněje, protože vnitř pláče. Přesně úplně. Jo, to je fakt hrozně vtipný kutý. Kolik to slyšel lidí? Nejsem plavovací. A tady je prut. Ahoj! Já vidím někoho se slunečníkem. Tak lekar. Ricky! To mě něco zapomněl. Mně, v lese. Ty nejseš člověk. Ujofo. Nech mě bejt. Já sice nemám zity, ale... Pacha, jde na tebe pavok. Ať se na to... Zrubuje tma, jo? Okay. Ať se to prase na to vysere. Vyser se na to, ty prase. To je nejlepší, jako já s ním úplně bavím sbírat hovínka, je moje nejlepší zábava. Nám je už tady hodinu honí ta věc, že jo? Já jsem našla bůvoly. Víte, že když bůvolovi dáte houbu, tak na vás bude někdo koukat. To mě taky nahání. A utočí na mě pavok. Křičí to na mě. Ale připravte si lucerny. A šet. Lucernou. Tou vám, paní kněžno, posvítím. Ale té lípy se nevzdám. Bylo kde, prosím tě? Znáte cvrmany? Potřebujeme najít cestu. To asi neznám toto. Je, hovno. Na novinko. Novinko další. Ale já se cítím jako pyraman, tak to tady zapálím. Ne, opatrně na to.
Be careful, man. Yo, my man, be careful. Jo, můžu zapálit bůvola? Jo, co? Hit the road, Jack. Hlavně bůvoly jdou ostříhat, že jo? Ale tady je to všude. Já jsem v životě nastříhala bůvola, jenom jsem mu dala houbu a ono mě furt mě koukal. Normálně utrhni mu chlup a zdrhej, když spí. Fakt? On zaují šance, že se probere a dá ti těch kůl. A jako jak, počkej, já mu dám ještě jako ne. Potřebuješ břitvu, potřebuješ břitvu. Jo, že jo, aha. Tak to je docela hustý. Jo, jak to... Jo, týpěk se ztratil. Já jsem vytvořil bagetu. Já jsem hrozně daleko od základy. Le baget. Tam jsem taky strašně daleko, já jsem tam teda ještě ani nebyl. Ne. Ty už jsem měla jenom senu. V záskoku to bylo, přesně. Mně došlo světlo. Prostě lidi neznají ani záskok, že jo, hrozný. Pardon, Ondra Boss ho zná třeba. Hele, tady je past na zemi. Chcete někdo past? Hej, tam jsme byli. Asi něčí bude. Ale tady je, jako umrtvul je past. No, to tam někdo no, dal, tam nebyli? Byli, no. Proč jste položili past vedle mrtvuly? Přišlo jim to vtipný. No, máte tak dokonalý smysl pro dole mě. Nic není. I did no such thing. Takže... Simbušiku, doufám, že trefíš teda. On je mrtvý. Tady je prostě, ale všude jenom voda. Víď, somo no. Vodo. Dole teda nic není, jo, od našeho portálu. Tam se, to se shodneme, že tam velký hovno. Přehořívá. Doslova hovno, fakt je tam stáro bůvolu, takže... Wow. Tady jsou to. Nechceš příště hrát bůvola třeba? Zdrav, bíhání. Můžeme dojít mezi bůvolí lidi? Jo, taky by mi to šlo. Hele, potřebujem sakra najít nějaký ty prasáta. Jo, dole nejsou. Já jsem někoho potkal. Simbusíka jsem potkal. Ahoj. Simba, to je náhoda, co? Jak tvůj oblíbený máš? Já jsem Rikyho znova. On má zbraň? Jo, ale takovou tu chobotničí. Je to zeltin týpek. Přesně jako. Halo? Halo. Tak, kde jsme byli všude? Kdo? Kdy? Halo. Na, já jsem byl dole. Já jsem byl úplně vpravo a tam je velká poušť. A, úplně vpravo, dobrá. A prakticky nic tam není. Dobrá. Ty je potřebuji baťoch. Pak poušť, kámo, je tam fakt poušť. A teď kondu vejš tady vpravo. Na to zpátky na ver. To nový dračí doupě vypadá lid. Ježišmarja, tady je to. Gigantic Beehive. Jsem našel v bažině. No, on tam prošel tu bažinu, kterou jsem prošel a nenašel. Aha. A samý, bíďák. Samý. Bíďák. A tady je 2000 žab. A, je, tady žabí to, noha. Tady jsou mrtví, tady je tohle. A, tady jsou prasátka, ale útočí tady na žáby. To jsem tam byl na začátku, tam byly tři prasata, jako to je jediné, co jsem našel. Ale našel jsem hřbitov, tady u hřbitova taky dost často bývají tyhle ty. Jo, tam bývají totiž pavouci. Sochy. A kde jsou pavouci? Bývají prasata. Nějak spolu něco kujou mi přijde. A, tady je oko. Kujou. Nebývajt! Nebývajt! Knihovně se nebývá! Knihovně se nebývá! Lala! Teďko jsme v úterý dohráli náš dračák, že jo? Jak to dopadlo? V Praze. Pěkně, no, hezký zakončení. Řekni. My jsme totiž neměli Big Bad, že jo, kampaně. To znamená? Jako hlavního záporáka. A chceš? No. To jsem silnej. Já tady týpkovi dám. Tady jsem prostě klobouk. Prostě free z ničeho nic, jo, jsem silnej. Jsem si klobouk. Ale když jsou ty prasata. To jo. A to bejme, ty krávo, tady asi 40 žab. To jsem množej. Ty vole. Masíčku. Zasraný spajdři. Já jsem měl být no, spider. Flowy nicméně to skončilo tak, že no. My jsme, že jo, prostě hráli za ty postavy nějakou dobu, odehráli jsme nějaký čas, už jako tyvo, třeba 2,5 roku možná. Tyvo, a ne, nehráli jsme pravidelně. Ale prostě 2,5 roku jsem třeba hrál za toho hostivíta, za toho, co jsem měnil v Bobra právě. Takový od toho, co tady hraje náš spoluhráč. Za něco podobného jsem hrál. A teďkon, co jsme hráli, tak už jsme vlastně jenom jako pomáhali nějakým druidům, už to nebylo vlastně, že by se to točilo okolo někoho z nás, no. Žádná jako backstory nebo tak. No a druidové po nás chtěli, aby jsme šli do takového kouzelného světa a tam jsme přinesli kouzelnou hůl. Jo, že je vlastně kouzelná hůl. No a
A tahle ta kouzelná hůl měla vlastně způsobit, protože se oddalujou sféry od sebe, světy, kouzelnej a ten náš a elfský svět a tak. A ty druidové prostě z toho byli špatní, tak je chtěli přitáhnout blíž k sobě, jo? Takový trošku zaklínačský to je. No to bylo. A jak my jsme prostě přinesli tu hůl, dali jsme ji na místo, kde to mělo způsobit tadyhle to přitahování světů k sobě. No. A v tu chvíli jsme způsobili ve světu úplný chaos, prostě nás to přenášelo do budoucnosti, do minulosti a tam jsme prakticky nic nemohli dělat. Až jsme se dostali jako rychle zpátky, tak jsme tu hůl zase hned zničili po tom, co jsme jí, že jo, tam dali. A pak jsme došli jako za těma druidama a tím to vlastně skončilo, no. Že jsme jakoby zachránili svět, dejme tomu, nebo... Že jste ho, jo. Jako to, co my jsme chtěli vlastně udělat, tak dělali jsme... jsme bordel, ale je to... Jo. Joši. No, jsme nebyli mi přísánom, ale byl jsem doma, koukal jsem do ohně. Už je to v pořádku všechno. Ale ono to vlastně bylo tak jako, že druidové nakonec říkají, no, tak asi to prostě tak má být, no, že jako prostě ty světy nemají být blízko u sebe. Klasická politika. Dobře. Dobře zabit. Hej, počkej, a gíry, kámo, gíry, tak to je nejvíc. To jsme potřebovali na mrazničku. Hned jsem tě je sebral, sorry. Oh, ty jsou pro mě. Ne, nebudeme upgradeovat tebe, uděláme ledničku. Takže jsem ti přednější jak lednička, teda nejsem ti přednější jak lednička. No, aspoň jste se tak, mohli jo. Tvářit chvilku. Jseš robot. Takže na mém životu mi záleží? O tom bylo hodně filmů na toto téma. Já si myslím, že jo. Vznikne vědomí na křemíkovém základu. Hele, robot. Dej mi ty věci. Dám ti gíry. Vyprý TVP. Tady nic není. Není. Já se bojím tmy. Já jdu prostě po cestě nahoru. Bude tma. Já vím, jdi za mnou. Ne, to nejsem já. To nejsiš ty, to je Riky. To bude Riky. A tady je. Já ani nevím, kde jste, já jsem se ztratil. To je Timbusík, hele. Hele, teďka, hele, jsme tady čtyři, u sebe. A bude tma, takže já asi započnu dělat nějaký oheň. Očka, já jsem u Simbusíka, jsi teďka. A, čau. Tady jsme všichni, ahoj. Hej hoši, ale tak bude někde to prase. Aha, tak dobré, okej. Okay. Jaký pak zas prase? Já jsem celou dobu šel po levý straně a tady je pak voda. Hele, tak já jako můžu vytvořit všechny ty science machiny a ty věci. Jestli tak chcete. To ne, to nemá smysl totiž. Protože já si říkám, že to má smysl ještě u toho praseta. My jsme fakt ještě nikdo to nenašel, to je masaké. No a třeba i na dalších ostrovech, když tady jsou ty ostrovy. Já můžu udělat think tank. Co je think tank? Já si dám tady baget. Mně přijde, že to vypadá jak loď, teda totiž. Jo, dám si steak. Já jsem vegetarián vlastně. Já jsem ztracený. Znáš fakt přenosnej krok. Jsi ztracený. Hej, to je moje. Jsi fakt bez nějaký totiž. To je moje, co? Bez nějak. Ty máš svůj to, jak jsem říká, takový ty hliníkový nesmysly. Jak se dávají na to. Popelnice. Ne. Tam prostě popelnice zapálené. Jak se na to váří? Takový ty hliníkový nesmysly. Ešus. Ešus. Riky má vlastně ešus. Tak. Špek se nám ztratil. Ale já jsem silný, velký kosti, žádný špek. Dej to radši do ohně, jo. Ach jo, nemám žádný prase, mám osmohové. A tady jdu něco zapálit, mám lepší nálež. Jdu něco zapálit. Líbí se mi to řešení, způsob řešení. Jako, zapálil jsem. Škoda. Co to je někdo brnění? Tady takhle je u mě? Ještě ne. Jdeme doprava? Týme! Jdeme doprava? Jako není jednodušší zkoumat spíš odděleně? Ano je, já jdu. No ještě potřebuji vařit. Vařba. Nejhorší je, že mapa není společná, takže já to mám odhalený jen pro sebe. Ano. Já totiž jako jsem se setkala s tím, že potom ty mody oni crashujou hru, se mi stalo, tak jsem to nechtěla radši riskovat. Navíc tohle je úplně vanilla, you know, vanilla feels. Ha? No, se nenajdem. Vanilla feels. Jo. Já jsem teďka to lovko nehrála strašně dlouho. Vanilkovou kolu. Radši doupy, padá líp. Co jsem to říkal, no. Tady jsou všude bažiny, všude nějaký šupy, všude... Hej, tady někdo byl? Proč mi někdo neřekl, že tady doleva už byl někdo? Já si myslím, že to nikdo nevěděl. Já jsem to říkal, že jsem přišel zleva. A kam jsem přišel? Já jsem se našel! Počkat. Já jsem se našel! Meatballs. Nejvůbec. Nazar.
Čau, už to sklízím. Ne, nicméně tam asi nic nebude taky, už si na konci fluidu. Já jsem takový trend. Už jo, tady taky, napravo taky nic. Na mojí mapu, co jsem prošel a na svoje, jestli jste někde... Právě nemůžem. Hele, napravo cesta, průchod. Ty jsi to prošel, co ty, jako co jsem prošel. Je tady velký voko, kdo šel kolem toho velkýho voka? Hele, tady je to blbý vajíčko, když ho vezmu, dostanu vidu. Tady je něco ve vodě. No, něco mrtvýho. Něco je ve vodě. Něco je ve vzduchu. Něco čuchá ve vodě. Něco je v půlu. Něco je v půlu. Jak to bylo? Simusík je mrtvej! Simusíku, ty jsi neutekl před obřím ptákem. Bez vod 600. Krocan, zabít krocana. A, našel jsem řebu. Najde prase. Report griefing. Ale Simbusíku, když si jdeš na začátek, tak by ti to mělo živit. Jo, přesně. Chtěl zabít docela brzy. No, to nejde zabít, jako to bys musel mít docela už armor na toto. No, to dá asi čukovat, já nevím. Já vím, že některý typci jako dokázali zabít nějaký obos jednoduše. Já nevím, já jdu po okraji. Tady jsem byl na vrchu všude. Myslím, že jsem ho našel. To prase? Ne, Simbusíka. Já, Simbusíka. Hele. Nemůžu kajtit. Chudá. Ale počkej, já jsem tady viděl nějakýho někoho, nějakého fousáče nějakýho. Kdo byl fousáč? Jak je to? Jo, ne. A někdo mi fousáč mi utíká. Fousáč zastav. Jaký fousáč? Kdo je tady fousáč? Někdo není fousatej. Sprýzy zde zdá. Kde je tady fousatej? Co neumí slušně mohli říct za společnosti? Tohle město není pro nás dost velký. Hele, tak jako vpravo to taky není hoši. To je fousatej Simbusík. To musí být někde nalevo. To je hamrtvalo. Někdy hru Mashit? Mashit? Ne. No. Takový autíčka, který se vystřikují ze silnice. Vystřikují. A tady jsi to prošel všude vlevo. Přijde mi, že tady jsme to prošli docela všude. Hele, já postavím loď. Už jsem se rozhodl. A jak ji postavíme? Já jsem nikdy loď nedělal, protože jsem neměl DLCčko nikdy na to. Já taky ne, ale tady evidentně, hele, podívej se, tady udělám think tank. No tak. Já jsem tě našel, jo. On má takovou úrodnost, koukejte na něj. To asi není loď. No, pádlo. Co teda postavíš? Pádlo můžu vyrobit. Hezký. Co to jako je tohle? Co se tady děje? Prostě máš tam sifarinka, tady potřebuješ boardy a všechno možný. Potřebujeme víc věcí, to jen tak nevytvoříš tu loď. Jo, nemůžeš si postavit loď jen tak. A to jsem teďko tady postavil. No loď to není teda, no, ale... Když jsi u toho, tak ti to můžeš to vyrábět. Jo, počkej, sifarink, už to vidím, jo. Boat kit. Boat patch. Haha, jsem zpět. A jak to? Tak to udělám? Takže nalevo taky nic nebylo, napravo taky to, nic. Říkám, že můžu jenom udělat pádlo z toho, co má. Nemůžem udělat loď stejně. Anchor, mast, steering wheel, anchor figure sketch. A můžete potom přistát, kdy chcete? Match, boat kit. Jako já mám ten anchor figure sketch, jako ten papyrus. Potřebuji 4 boardy, na 4 potřebuji udělat prkna. Já mám jeden board, tak já ti ho udělám. Ale neumím ten tech na to ještě, bych musel udělat další science machine. Já je můžu dělat, tak potřebuji dřevo. Tak udělej Dej mi dřevo. Dej mi dřevo, bábo. Dám ti za to zlato. Já bych radši jídlo. To není dost na bordy, kámo. Má jasný preference, tak. Chlapeč. Potřebujeme 2 dřeva. Jdi na dřevo. Já budu rybařit. Krošo. Jdi na dřevo. Takhle dlouho jsem prasatou vyhodil. Tak já vím, že jsem chlep, ale já vařím, jako. Hoď si sem svůj trepskej... Vařič, já se v něm taky něco udělám. Šup, užil jsem, dej, já jdu vařit. Jsem klasická. Hej, počkej, já nesmím do tady toho. Ty do toho můžeš jenom ty. Oni mě nezabijou jako ty vlci, než najdem to prase pitu. Jaký pak zase vlci? No právě ti, no víš. Hele, počkej, já potřebuji tady refinovat teda ty boardy. 4 potřebuješ nebo 5? No 4, a ty to tam taky máš, tak to vyrob ty. A co z toho chceš postavit? No to tu první možnost. Tu první možnost, jo? Myslíš, že to bude nejlepší? Mělo by to dělat. Let the seas be your domain.
Ale jsi tady. No, too late to patch things up. To je pár, že by tě tam dalo. Row, row your boat. Vy uděláte fakt loď? Boat brakes. Jsem se tak následil. Steering wheel. Běžím, běžím po cestě. Okay. Ó, kámočům! Máš loď. Prása nikde. Našla jsem další ostrov, ještě napravo. Tam nejde postavit. Něco začalo hořet. Co začalo palisát? Ale vidíš, ono to nejde dát jako na vodu. Já nevím, co to je ani jako, já jsem... Jo, počkej, hele. Kámo! Co teď? Tam hodí ty vole klacek na vodu, úplně. Jo, tak to je loď. Já nemám dřevo na pádlo. Ale bude tma, jo? Jdi na dřevo. Bude tma, připravte si pochodně. Já nemám ani sekeru. Hele, pojď nám... Ricky? Počkej, ty skláváš! Začíná noc! Ricky, já mám, dobrý. Začíná noc! Kam jedeš, vole? Odplouvá lodí. S Bohem, stará říše! Kam jedeš, vole? Jak tam je, já stojím s tou pochodní. Ricky! Odplouvá lodí. Vrát se! Ne, já jsem s ním na lodi. A jo? A máte to pádlo, nebo ne? Jo. Tak aspoň, že máte to pádlo. Row, row, row your boat. A nevidím, ale kam jedem. Jo, jsme zpátky, dobrý. Aha. Jo. Tady máme ten... Ta věc. Je snad nejdelší mapa ve vesmíru. Hele, když... Co děláš? Já nic. Já jsem ti utek. Já šílim. Hey, jak můžeš utíct, když na lodi? Jirka plave se svou lodí. Vypadám jak po incici. Pojď. Mat. Kam mám jít? Dolu. Na loď? Tam zík. Já tady zase není. Ne! Víď. Děláš? Na odplula loď, vole! Hlavně tam je díra. Je díra. Jede to do prdela. Ryb loď. Potřebujeme nový dřevo. Jste ztroskotali. No ne, my jsme zpátky, jsme byli, ale... Hele, já tady ten prut nechám. Není dostatečně efektivní. Ty vole, co máme dělat? Hej, jako našla jsem psy. Našla jsem psy dřív, než najdou oni nás. Co jsi tam měla za mody? No žádný právě. Žádný. Jenom jako, že je víc šutrů a víc trávy a víc krojů. Víc nic. Hmm. A krátkou zimu, ale my si ji nedožijeme. Proč jsou tady všude samý ostrovy? Hele, a tady by se dalo vzít maso, hele. Hmm. Já už jsem byla úplně všude. To musí být něco nalevo. Sakra. By se dalo maso... A možná jsme ještě tady mohli vlíct do té díry, Ricky, taky. Ne, moje hlava, já se bojím. Máš moc? Málo? Málo ne, ale stejně se bojím. Tři psy! Jedno prasátko, potřebujeme aspoň pět prasátek a jedno tlustý. Řekni mi, kam tě to hodilo. Bli. No nahoru. Ale če to nevíte, kde tak, jste kam mají. Nahoru, vlastně nahoru akorát. Jo, na to samé místo, jo? No tam, kde jsme vlastně byli, jako před chvilkou. Kde je ten nástroj? Jo, ten na nastavení lodí. Jo. Jak může tolik lidí nenajít prase? Já jdu do něho znova. Jolo! Jolo! Já jsem šel doleva na stromy ještě. Hej, a teďka jsem zpátky, what the fuck? Což u mě ne, zpátky. No. No to většinou bývá víc než jenom jako... Ty vado, já už jsem. Hele, počkej, Ricky. Ano. A tadyhle, kdyby jsme postavili tu loď? No. Ale neumírejte na hlad, jo? Ještě ten... Co? Ještě to tam našel bleze. Našel jsem krabičky. Hele, ono to nebo být. Krabičky, prasátka. Bufalo. To, co dělá... Bufalo jsem našel všude. Tady jsem nebyl. Tady jsi nebyl? Já taky ne. Prvý hovna, uděláme farmu potom. Tyjo, tady jich je. Já jsem byl jenom kousíček. Tadyhle, tak na 20... Hele, loď! Prase. Připlouvá nám loď, Ricky. Nech tu loď, vole. Já jsem naš... Ale potřebuji pečnout. Dobrý, kam to lezem. Sakra, ona se odrazila, mála mě se mnou odjela do prdele. Ono si nejde jet, když je takhle bouchlá, nebo ne? No, dá se, ale ona jako narazila o hranu a...
jede zase do prdele, já nevím, jak ji zastavit. Ta mapa je nějaká velká. A hlavně, jak tam má tu děru, tak ta chvilku se potopí. Se potopí? Vy máte děravou loď. Ajajaj, koník. Druhý koník. Já kolem nich proběhnu. Třetí koník. Prase velký, železný. A? Jsem nechtěl tohle, sakra. Oh shit. Já nemám hlavy, moje hlavička je v nepořádku. To je no. To mám dělat. Ale tady jsme ještě nikdo nebyli, neobili. Jaké jako tvoje hlavička? A, no, ten brain mám někdo 64. Úplně vlevo. A musíš kytičky sbírej, kytičky. No, ale ne ty jedovatý. Musíš jít do lesa někam. Našel jsem buffalos. Byli jste někdo úplně vlevo? Úplně jsme... vlevo... Dole nebo nahoře? Úplně vlevo ve prostřed. Ve prostřed. Tak toho já ne. To já ne. Jak se tam jde kolem toho Maxwella? Tak to jsme nepotkal. Tak jestli náhodou nebyli kluci ještě. Freezy, otevři mapu, prosím tě. Z dola dole vašeho, povídám. Na vteřinku. Tamhle je prasečí domeček. Tady je další to. Já jsem byl všude jako ty vole. Prasečího domečku. Hej, já mám krále prasat. Ne, ti si prosím tě, jo. Jo, počkej, Gritte, jsme tady všichni. Co, kde jste? Jo, my jsme, podívej se na stream, kde jsme. Počkej. No, kdyby jsi tam dala ten mod. Tak... Otevří ma půklos. Jo, vy jste tady. Tady je někde portál. Portál je... Má někdo nějaký šutr? Já mám 7 šutrů. Má někdo... Kolik jich máš ty? Kapucu, kytičky. Kam jsi šel, Jirko? Šel jsem podél horního jakoby pobřeží, tam vlastně, jak jsme zakotvili, nebo jak zakotvila ta loď sama. Tak furt šel jako po pravý straně. No, po té straně a došel jsem někam nahoru. Ale já potřebuji kytičky. Nemá někdo kytičky? No, musíš sbírat, to je tím, když to sbíráš, jo. A nebo toho počkej, když vynalízáš, musíš něco vynalézt, jo, nějakou novou věc. Si. Takže postavte si tam teďka ty... Hej, mýval! Jo, už jsem ho našel. Mýval. Kámo, ten je nasranej. Nejnazranější. Počkej, mýval, to je taková ta kočka. Mýval jsem. Kus Ostravy. Já jsem úplně, jak tohle, jak Steve Irwin, ne? Ve South Parku. To ono. Tam je si tak nasraná, koukej. Teď už trčím palec do prdele. Au! Koukej taky nasraná, teď je fakt hodně nasraná. Teď už trčím palec do prdele, toho určitě pořádně nasere. Mají tady napravo od toho krále domky teda, ty prasata. Mají to vždycky mají. Tak chcem to tam založit. Jo. Mrtvej. Já asi furt nevím, když to je. Rakuna? Mývala, no, jsem zabil. Okej. Okay. Čau, Ricky. Když jsi zabil ještě mapu, tak na 3 vteřiny, prosím. Tady je ten... A dám to tady postavit, teda. Máš tohle? Máš dost šutrů, nebo ne? Mám... Tady je portál. Já mám jenom 8. Jo, mám na 5, tak kde to mám postavit? Aha, to je takhle úplně doleva. Yes. No, tady dobře, děkuju. Tady je dost pí místa. Jsou další prasátka. Tak tam je to... No tady už je to nepěkný, tady nechci být. Nechci tu být, ne! Ale když se najím, tak budu odvážný. Ty vole, začíná noc. Držbu. Mám hlad. Hej, to je moje, jděte pryč, sot. Socky! No. Začíná noc. Jo, no, Ellie. Vyskládáš nákup? Kdo je Ellie? What the fuck, co to je? Co? Tohle můžete někdo snít, kdo chce. Dej mi to. No, tak vy. Mě to vůbec kde to můžu zapálit? Víš, co jsi snědl? Jsem u krále. Ne. On spí, byl chrápe. Já jsem bohužel u kuchtěl sračku. Stále jsi prase. To by mi chutnalo. To ta rupa. Jazí to. Hej. Tu ruku, tu spodní ruku, chytí! Hoši, kdo tady má tu hlavu takhle špatnou? Já mám 140. Někomu tady začíná hrabat, jo? On to zapálí ten člověk, ne? Potom. Mě tady hrabe. To by hrabe? Něco vynalez! Hej, co? Freezy. Tady mi začalo hrabat. Tady máme hnedka kemp a on dojde. Jebe mi! Mě jebe!
Naložíme si tady losík. Musíš jako, musíš dělat ty věci, co mají otazníček, když seš u toho vynalízacího stroje. A kde to jo, je? Ještě nemáme postavený. Jo, tak to, no. To je. Já nemám to zlato, mám někdo to. Já mám jedno zlato, můžu. Kolik zlata? Já mám 10. Jedno mi stačí, proč tady si založil ten druhý oheň, bože můj. Mě hrabe. On to tak cítil prostě. Mě hrabe, já jsem říkal, já říkám, to je roleplay. Ahoj! Já postavím roket. Jo, jsi se polek? Já potřebuji drevo. Jste vykáceli veškeré dřevo. Okay. Takže ano. Ok, tady někdo máte. Musíme po to, ale nějaký lesy tady postavit. Musíme postavit tu. Já už to udělám. Tady jedno jídlo navíc, kdo chce. Jdu dělat vědu, přáteli. Já můžu dělat lepší vědu, kdybyste měli. Ale já udělám wood fence. Tady je věda. Kde budeme dělat to? Kde věda! Ale kdy tady je druhá další věda? Počkej, to už nemáme. Sorry. Na alchemii potřebujeme electrical dudat. Já to nepo... Dudy? Elektrické dudy? Nemám. Ale já můžu dělat ty o jednu, že jo, technologii dál než vy. Kdybyste potřebovali někdo něco. Jak se dělají takový ty... Ne, nikdo. Je to tvoje sekirky. Nemá někdo jedno hovno? Já jsem je nevzal, jsem tam nechal ty já mám hovno. Sekirky. Tak mi dej hovno, já udělám farmu. Hovno! Pokládám tady hovno. Pod farmu. Ale potřebuji ještě šutry. Kolik? 4. A jaký? Normální šutry? Normální šutry. Šutry! Jo, konečně nebudu šílený. Když udělám farmu. Tymi! Počkej, já to nemůžu udělat. Já to mám zakázaný, tak možná to musíš udělat ty, Jirko. Co? Farmu. Hoď to říkám. Tady máš hovna. Počkej, já tam nejsem. Teď nemám ty šutry, sakra. Počkej, tady máš šutry. To jsou hovna. Řekněte mi, co tam mám udělat, kde. Počkej, já si musím nějaký nechat. Jo, nějaký si ven, to je shiftem, ne? Tak kontrol. Pane, dejte mi kámen, děkuju. Tak, já postavím tu druhou věc. Tu chytrou. Jo, počkej, my máme dvě chytrý věci. No, máme no. To nevadí, aspoň nám to bude lépe. Proč lepší, máme dvě chytrý věci zase? Nevím. Nám to líp myslet. Protože ve dvou se to lépe myslí. Přesně, nemusíme stát všichni u jedný. Kdo tady udělal ten wood fence? Já. On tak cítil, víš. Ti říkám, že mi hrabe. Teď už mi nehrabe, teď už je to pořád. Mám pro vás překvapení. To je docela zábavný stavit ten fence. Já potřebuji to. Může někdo rozdělat oheň? Na seti si tu koukněte, co mám. A někdo mi to udělal, mi to někdo, tu čelenku. Já to nemám čelenku. Da. Já to mám, mám to udělaný, dobrý. Make my minion. A když vypadáme jak ženská, to se mi vůbec nelíbí. Postavil jsem chemy engine. My jsme banda Pride, hashtag Pride, Kappa Pride. Ale máme tam improvnou farmu, dejte tam semínka, jestli tam máte někdo semínka. Jo, já mám semínka. Ale já jdu dělat dřevorubce. Jo, hele, potřebujeme, víte co potřebujeme? Oh, lopaty. A musíme to vydávat, víte co? Jste nějaký chaotický všichni. Ty houby nebo co? Všechno, semínka. Jo, když potkáš křoví nebo trávu, tak ji vezmeš i s kořenem a přesadíme to, uděláme zahradu. Konečně, jak socka mám věci ze zlata, ty vole. Jo, milionář! Miau! Tady je další mýval. On nechce moje zlato. Ne, on to je obráceně. Ne, on dává zlato. No. Ty musíš dělat nějakou věc, co nechceš. A musíš se trefit. Už nás hraje 6, veď? Hele, sbírám dřevo. Někdo se chtěl připojit za náma. Už je nás 6, ne? Jo, zbíním. Tak. La. Já jsem se musel podívat, kdo to dělá, ten zvuk. A tak... Já se připojila 10letá holka. To je kvalitní zvuk. Hele, já taky potřebuji klacky. Je tady mýval. Klacky. Pod nohy. Chop.
Tak a zkuste nesekat moc smrky, jinak zase to bude takový ten ošklivý pán. Takový ten end, jak ho mám věřit. Ale to když zasadíš zpátky ty semínka, tak to je to v pohodě. No to uklidní? Jo, musíš good. Akorát... Ne, ono prší! Musíš to, víš, sbírat ty semínka, sazit je. Ta da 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 ta. Oh, Wolfgang hide under the tree. Oh. Ale pak se dá schovat pod strom? Ale pak já si ho sakra... Dá? Jo, dá, akorát. Aha. Dá. Ale já si je kácím. Já jsem robot, mě to nedělá dobře na obvody. Dá. Krávy. Hovna. Hovna? Krávy a hovna. Tak sbírej hovna sbírej. Kdo tady nechává ty kořínky? Hoši, dejte mi klacky normálně. Nikdy. Klidně i pod nohy, ale prostě dejte mi ty klacky. Kdybyste měli teďka lopatku, tak můžete vydávat i klacíky. Hej, co tady ta růže? Jo, já jsem mu to jsem už jednou ukrad. A co se s ní prděje? Já nevím, ono to nějak tě to strašně podělá, že to je jak prokletí. Já jsem totiž potkala v noci stůl, co se mnou chodil. S růží. No, teď to je ono, to je ten stůl. Začíná noc. Kdo tady postavil ty stromy? Já. Já dolů a jedny jsou nahoře. Dolů, kamo, postavil. Akorát to ještě nekáce, to musí vyrůst. No, tak já tady postavím další. Tak, máte někdo hovna? Já mám hovna a jsem tak daleko. Tak máš vešní hovna, tak můžeme totiž, potřebujeme, hele, oheň. Co potřebuješ? Potřebujeme... Když mi to donese vám, tak jsem se objednal. Zatentovávat. Zahnojovat naše nové kořenice. Tak. Bojím zima. První asi ideálně ty... Hej, počkej, já jsem chytil. Udělejte mi lopatu někdo. Zapadne. Ať můžu jako správnej zedník jít na práce. asi jenom ty... To bych mohl... Chceš teda lopatu? Ty keře, ne? Jo. Ale obyčejnou počinu mám zlato, tak tady máš, tady nikde. Je tady lopata! Jsi teda svině, máš zlato a mě dáš... Ty jsi teda svině! Už nemám, už mám jenom jedno zlato, on stojí dvě. Ale mám, kdo chtěl ty dřeva? Já bych chtěl dřeva, prosím. Ale velký, ne klacky malý. No jo, v pohodě. Jo? Jaký genius tady dělá ty krabice? A na co mám ještě jít teďka? Na maliny. Oh. Mám silk. Dejte mi, já tam... Já mám 22% to kožek. Já chci udělat tu lednici, jo? Nám udělám. Jo, co na to potřebuješ? Dvě zlata, prosím. Tak mám jedno. Dejte mi někdo zlato. Aha, je to tady v mé truhle, to teďka tady trošku zahazuju nějaký věci. Ricky, tady je komunismus. Není tvoje a... Jo. Jo, já jsem zapomněl, že ty i berička se dají o... Ha! Lednice, Krikyho... Hodně dobrý. Krikyho trempickýmu hrnci to dávám. Už máme lednicu a máte led? Ty jo, potkala jsem ho po cestě. Já tady dám sil. Je pták! Ptáku. Pek. Mám živýho ptáka! Okej, co potřebujeme? Zabít. Žrat. Ale zabít a sežrat. Tady je tak spoustu lidí. Ricky. Spoustu lidí, nikdo nic nedělá, já umírám hlady. Já bych dělal hovínka. Já můžu dělat ty upgradeované, jo to už mám se všichni. Někdo trávu? Mám trávu, tady jsem, pojď si dát. Tady jich je, tady to je hodně. To musíš zavřít, běž odsaď. Jo, sorry. Nevěhat. Tak, pojďme postavit víc těch zahrádek, co? There you go, my brother. Need to shit. Tak, potřebujeme se připravit, jako začínají být, samozřejmě, jako začne podzim, potřebujeme mít důsledné zahrádky plné klackový a trávový. Jenže oni ti nefungují v zimě, chtěl by to vymyslet nějaký způsob, jak se budeme živit v zimě, ne? No fungují, ne? Králíci, potřebujeme králičí nory. Jenže, no aha, na to potřebujeme živýho králíka. Zabíjet ty prasata, ne? Nejde zabíjet nějak tady ty prasata. No, ale my je potřebujeme na obranu. No, tak když je zabiješ, tak oni se z toho domů respawnou za chvíli. Ale to trvá dlouho. No, ale hlavně oni přijdou vlci a oni pak to, že jo, oni se pozabíjí a ty pozbíráš maso.
Jo, ale zaútočíš na jedno prase, na sedem seš. Ale to je krátkozraké, víte? To není do budoucna udržitelné toto. Přibude těch prasat chodit víc a víc? Potřebujeme víc vlků, aby chodilo. Hele, já a můžu. Při nás budou. Já můžu udělat spell, že no, to potřebuji dvě vajíčka. Sakra. Ale monster mi tak hovnu z začátku. Rýzví. Ale co potřebujeme? Co potřebujeme ještě? Hele, já když... Já jsem ten zedník, tady pracuji. Když budeme mít podle mě hodně těhletěch, hodně polí, tak já dokážu udělat tadyhle knížku, která nám zrychlí nebo možná i v zimě zvládne vyrůst nějaký věci. A? Na těch kolích. A co potřebujeme? Na to potřebuji dva papirusy, který mám, semeno a jedno hovno. Semeno nemám. Semeno a hovno, já mám semeno. Je to, už mám i semeno. Výborně. Výborně. Hele, potřebujeme dřevo nebo potřebujeme šutry? Jí, všechno. Mám blitky. Bo... Máš semeno, mám blitky zase. Tak. No, máme si prý ohradit území proti vlkům. Chodí po, nějak po 10 minut, to víme, no, to víme, ale... Ohrazovat nebudeme, třeba. Nejsme tady poprvý, že jo. Ale daleko jsem... To ukajtíme ten blitky. Lepší tady dole. Teď si katergy musí tady dostat ban. Ale... Just chatting. Za co můžeš dostat ban? Nemám špatnou kategorii, ale když máš za chatting... Jo, takže nedostaneš to, že koukáš na prostřeno, ty vole, dostaneš to, že máš špatnou hej, hru. Jo, mimochodem, já to potom jsem si chtěl taky povídat, já jsem teďkon to našel na... někde na Facebooku mi to vyskočilo. Jak ta holčina dostala ten ban za ten cosplay, ne? Teďko nedávno. Co? Nevím, povídej. Prostě nějaká Japonka zase dostala... Drobě, drobě. Protože streamovala prostě v cosplay, tak dostala v tom cosplay ban na Twitchi. Co, ale jako tam... co to bylo za cosplay? Byla černá? Ne, právě. Bylo to jako docela normální, aspoň co jsem viděl fotky nějaké. Možná tam nebyly ty zrovna ty původní. No, nicméně... Tam k tomu komentovali nějaký lidi a nějaký nejmenovaný streamer český. A ten říkal, ty bláho, no, nechápu, že lidi dostávají ban. Já jsem se kolikrát už vylil na streamu. To je znamená, pak jsem tam dělal různé věci a nikdy jsem ban nedostal. Já, ale je to nejmenovaný streamer, ale všichni ví o kód. Ne. Ale jako, on není nějak velký. A tak jsem se to potom dohledal ty videa. A tam týpek prostě jede vodku, ne? Jako tohle je ještě v pohodě, jako jo, když je to třeba zvládneš to později, když to není úplně mé vedne. Děcka mají spát. Ale... Mají spát. Mají spát, to je bohužel ta podmínka, mají. Já už jsem zapomněl, jak se to hraje. Ahoj. Ty vole, neměla bych jíst jedovatý houby. Hele, nechte mi tam něco k jídlu, já jinak umřu. Nepříjemný, doufám, že fakt trefíš zpátky. Au. Ze všeho tady vytváření ledniček a podobných věcí mi vyhládlo. Líko, tady. Hm? A počkej, dobrý, neumřu. Jo. Já si žvím semeny, jako v tom, jako v reálném světě. Tyvo, tady je hub. A zelený jsou jedlí? Myslím, že žádný jsou jedlí. Jsou nějaký houby jedlí? No, podle toho jak. A ještě se to dá uvařit. Kde je můj domov přesladký? Pardon. Takže musíme ulovit králíky živý. Hudry hudráky. A pak uděláme boudu. Bála vkace, nemáme sám si přežít zimu, já jsem se do zimy nikdy nedostal. Takže to je jedno. Cože? To je nějak den 20, ne zima? Nebo tak tady je lava, magma. Kecáš. Lava. Lava. Jsou tady ti supy. Ale vidíte to, když to přečtu to? Co? Vidíte to nebo ne? Nagger. Já to asi nedopeknu. Aha, myslím, že pana Wolfganga dále oslovíte půz jako... Cože? To je moje území tohle.
Co mám dělat? Začít dělat pasti na... Dívejte, jak jsem prostě... Co mám na sobě? Mám na sobě květinky a... Sušičky to chce. Mám tam 4 Moonrock, kdyby ten náhodou potřeboval někdy. A... Ale musíte mi říkat, co mám dělat, já jsem úplně ztracený. Ale ručičky, dozora! Ať mám dobrou věci, zabert... Jo. To? Ošklivá ručičko. Brente domov! Pízí tady. Dobrý den, už jsem zpátky. A někdo mi něco dal? Nice. Já si umřu. Ale už mám, umřeš? Už vypadám jak vidlák. Na tmu. Už vypadám jak vidlák, akorát. Potřebuji ještě něco, frajeři. Struka černá, je to nějaké jak to? Náhoda. Do prdele, he. Tak proč chodíš od toho do tmy? No protože jsem myslel, že tady máme domov. Ale jsem to nenašel. Hele, už jsi zachráněný. Jo. Akorát mám skoro 0 životů. A... Pěkný. Hele, co mám dělat, Faraži, co mám dělat? No, jsem šílený. Asi šílený. Potřebujeme žrádlo. Potřebujeme mě víc zahrát. A zahrady potom v zimě to, co? Hej, teď jsem tady prostě... Potřebujeme víc vařičů, si myslím taky. Tak to je jenom můj osobní vařič. Já ho vytvářím, Flowey, ale teď co potřebuješ? Chceš uhlí, viď? Potřebuji uhlí, no. Tak zapal. Tak já ti vytvořím uhlí. Zapal moje. A potřeba bych jeden šutřík. Šutříček. Obyčejný šutr jako kámen? Ty jsou nomé v tom. Tom. Je to jedno jaký. Tom. Hele, prase, pojď sem, mám pro tebe jídlo. Pojď sem. Kurva. Potřebujeme jídlo. Hej prase, mám pro tebe jídlo. Je to pas. Thinking. Nebudu ti lhát, je to pas. Ty seš ta pas nebo co? Máte někdo už to uhlí? A potřebuji ještě dva klacíky, to... nemáte někdo dva klacíky? Dá ten pták. Jaký klacíky? Dva klacíky. Já nevím, co mám dělat. Tak nevíš? Potřebujeme zahrádky dělat. Zbírat houbičky. A sakra. Jo, to dělám teďka. A houbičky strkat do prasátek, oni vytváří hovínka. A hovínka jsou dobrý na zahrádku. Ale hovínek tady je strašně moc bufalo. Nech mě bejt. No, ne, bejt. Všechno. Čm a jizu. Hej, odežeňte ode mě někdo tu černou věc. Jakou černou věc? Víš, tu vidíš jenom ty zlato, takže... to vlastně není fyzicky možný. Já chci kopii. Co potřebuji na pasti? Já jsem bojovník. Ve kterým z těch je můj spacák? Nepamatujete si to? V mám vpravo dole. Nepoužíval jsem, viděl jsem ho. Proč vás sere tak moc? Mě strší úplně jako všechny. V mým chatu sere ten... Všichni mě sadat. Já už mám kopii. Ten nový zlet? Nový zlet, no. Je fakt zvláštní, jako. Možná já se vracím. On to jako má vypadat asi moderně, ale zase... Ale udějte mi tam někde to, já potřebuji udělat další... zadníka. Jo, já nemůžu spát ještě za tady tu ženskou vlastně, do prdele. Jak to? Dobře, ona neumí spát, že jo? Já se nechám zabít, snad to bude nejjednodušší. Budeš mít teda méně životu potom, no. Jako bych se někdy chtěla... Ale pojď sem dát věci, ať to... Tak to tam někde nemusíš hledat pak. Co já můžu tak jako vymyslet teda? No ale počkej, ty potřebuješ sanity. No. No tak musíš vynalézat, anebo sbírat kytičky. Ale vynalézání, vynalézání nových věcí... ...ti pomáhá. Protože pak můj mozek přemýšlí, jo, o to jde. Jseš tak šílený. Ty seš chytrá. Já jsem moc chytrá. To hodně přemýšlím. Udělal jsem si. Já máme málo stromů, to je. Hraješ za Tarika? Ale udělal jsem to. Kam mám dát trávu? Kde budeme pěstovat trávu? Do dýmky. Je to ganja? Tak už to bál. Ježíš, tak to je hodně starý. Vlastně znám. Ale tak tady na vrchu vpravo, jak jsou stromy, tak po pravé straně tady bude naše plantáž.
Plantáš čeho? Trávy. Trávy, dobře, potřebuji na to ty hovínka, jo? Teď mám to vždycky potop, pokořeníš. A mám to tak jako dobře roste. Tady je mýval a spí. Ale já tady jenom to dávám. Lakroj. Je na čase pořád, pomalu kácet stromy, jo, ty nahoře, oni, aby nebyly už potom too old. Tak já to pokácem. Jo, a potom asi ty semínka to, ale jen ty větší, protože z těch jsou semínka. Má tady nějaký duchy, what the fuck? Jsou moje jenom. Tvoji duchové. Jak to, já si tvoji duchové. Kdo tady zničil tu trávu? Jakou trávu? Tak bylo pod základnou bylo spousta trávy? Kdo to bylo? Já to jsem jim přesadil. Já jsem jim přesadil. A jo, dobře, okej, okay, pojď. Pojď se pojď tady navrch. Teď ti musíš zahovnit, že jo, zase. Zahovnit, právě, já mám spoustu hovínek, že bych jim udělala. Pěkný. Mám 13 hovínek. No, tak to tam zahovní. Tak hlavně jídlo. Máš to tam? Víš, proč tady jsou ty... Ptáci mě serou. Tady, ještě tady hodím jednu trávu. Tak, já už jsem skončila, tak. A... Potřebujeme ty... No, ale potřebujeme teďka ty hovínka ještě na tu zahrádku, hele. A ty zahrádky možná budou přednější. No, to tak jsou, no. Potřebujeme to jako v 50-50. Tak. Máte někdo 9 kytek? Ne. A tyho sakra, potřebuji jídlo. Nebo nepotřebuji jídlo, ale... Ale jestli nechci umřít, tak bych si měl něco dát. Jo. Tak, já tady sázím tyhle ty větvičkovníky. Tak na ty bacha. Jsou té cené zbožičko. Juhu! Já nemůžu jako to vařit v tom tvým nesmyslu. Který musím pokácet ty větší? Nejde no. Vařit. Potřebuji 6 klacků a 4 uhlí a udělávám nový. Nebo může to vlastně udělat každý, ale... Vařit, viď. A cože potřebuješ? Ale já mám ty tři šutry na to, když tak. Hmm. Už to chrachtá. Vařit. Je to uhlí vlastně potřebuji. No, nicméně já nemůžu spát, takže si ten spacák můžete kdokoliv vzít, jestli chcete. Co je platí. Co to je za dva? Vlci, vlci, vlci! Kolek těch dvou bodyguardů, úplně strašně. Vlci. Kdy? Přijdu. Tuhle noc. Ne, jak to víš? Už jdou. Víš, nevrčeli ještě. Vrčí, já slyším. Teďka vrčí, já je slyším celou dobu. No, ale oni budou vrčet dvě nebo tři noci. Ne, no. Jakmile vrčí, tak přijdou. Já už píšou, something is approaching. I hear puppies. Approaching. I hear puppies. Ale ono asi není úplně dobrý, když přijdou takhle v noci, ne? No, oni chodí vždycky v noci. Tak, udějte vo mě. To, kajtujte to. Má někdo brnění? Má někdo brnčo? Já mám brnění. Oh shit, já brnčo. Tak, damage do ruky. A kajtovat! Kdo zemře je traplej. Já nemám jídlo, umřu. Já jsem na tom asi hodně špatně. Hele, kdo jste vzal toho ptáka z toho jako Drainrek? Já nemám Twix. Shame. Nemám pochodeň, já jsem daleko od vás. Aha. Co tady? Hele, ještě Kajtu, a ruce. Kajt, mrtvej. Fuck. Zap ho. Help me. Když do něj sekáš, tak on pak nemůže točit. Já jsem se tady zasek, ty vláho, mezi tou naší au. Tady se jim jedno. Hele, ty monstra pomáhaj, pěkný. Tady tak ty tam asi od toho jsou, ne? Au! Fuck. Pojď sem, ty hajzle. I will punch you. Mrtvej. Jo. Ne. Tapkyně umřela. Hezky. Bacha ruce. Kurva. Bacha ruce. Nechte mi tam ty věci, prosím. Jsi fakt umřel. Já jsem měl šet životu z té poslední noci, jak jsem tam probíhal tou tmou. Jich uděťko. Ale já potřebuji, tady máte maso, já potřebuji jídlo. Nemůže mi někdo udělat to? Dejte na oheň. Opeči jídlo. Vemte ty. A to je Monster Meat, tam mě sníží tu sanity, když to opeču aj. Tam to je strašně daleko. Tej uvi. A jo, sníží no. Ale je to lepší, jak dát ten do voka. A nějaký jídlo. Že těm, hele mám, počkej, mám to tak. Tak nic no. Nech to. Já můžu chodit přes vodu. Hej. Dívej, jak jsem malý, já potřebuji jídlo.
Jídla. Viděli jste, že jdu chvojem, můžu chvojit po vodě? Ne. Mám to masíčko, chceš tu masíčko, ale to jako ošklivý no. Masíčko, co možná nechceš. Mě ho dej, to přežu. Tak počkej. Hážu masíčko k ohništi. Jsem a honem, nežosní prase. Tak. Hudry hudrák. Zase blbě. Ricky mu nenápadně, to nesmí říkat, než to má být nenápadně. Takhle to nefunguje. Co mi chceš lahnout? Nic, říkala, že něco. Ne. To nejsou moje druhy, to si ber. Komunismus. Tak, vaření. Mám jeden problém, abych potřeboval nějaký... Já to asi počkám do další noci, ty vláho, protože to zase půjdu domů celý den a nic toho mít nebudu. Tak já jsem ukončila bídu a udělala jsem vaření! Ne, potřebuji jídlo. Jídlo. Kde máš vaření? Vaření. A může mi někdo udělat toto na sušení masa věc? To tam je? Jedna tady je, ale je plná zrovna. Potřebujeme další. Jídlo mi udělej. Ale já nechci sušit monster meat. Flowey, back to the ano? Kitchen. No. Asi musím jídlo. Tady najít. Flowey, vrať se do kuchyně. No, vařím čalamádu houbovou, on víš, že ne. Podívej na recepty, ty jo. Jo, někdo... Jo. Ano, já můžeš si to vzít. Já si odskočuji. A ještě potřebuji víc. Jsem mrtvej. A ještě potřebuju víc. Už je mi líp. Je, yeah! Tady mají do trávu, beru. Některá z vašich mrtvol mi posloužila. Já taky půjdu na záchod. Někdo mě musí nakrmit. Ne, on to žere! To je hnusný prase. Nám to tady zežralo a vyprdělo si hovna tady. Ne, on mi zjedl moji obuv od želomorů. To snad ne. Zemři. Ale je tam pták dole. Tak, potřebuji mnou víc pastičky. Fuck. Ricky? Ano. Ty hodně den zase někdo něčeho koukáš. Ne, já koukám na recepty, co můžu vytvořit. Jo, ty jo, no. Toto je maso, beanbox nemáme. Toto je OK, což chce cokoliv plus fruit. Proč je to omylem zabít mývala? Zabít omylem mývala. Čalamáda. Takže já nemůžu jíst normální věci, vy jo? Já musím prostě jíst jenom uvařený. Ale já teďka budu vařit nějaký žrádlo, takže doma mám velký hlad. Bude se vařit papáji! Já to vlastně nevím, tady nikdo ne. OK, ještě kluci. respekt, si musí říkou, respekt. Respekt. Dělal bych to medík. Jo, to jsme potřebovali jsme udělat úly a tadyhle ty pičoviny všechny. Jak se dělá tak ten kyblík na hovínka? Jak to s ním? Jo, ty ho vytvoříš a z něho je pak... Z něho je výdhoven, ne? Tak já ho vytvořím. Teď ho mám a teď si tě... můžu jít fertilizovat. Hele, co když ty věci, co tam mám, tak je pozbíráte a použijete je nějak? Já nevím, co s něma. Dá se tam zasadit něco? Jsou tam nějaký hovna? A ty jako už nikdy nepřijdeš nebo? Přijdu, ale přijdu další... Houba, mám za pár dní, já bych teďkom šel třeba za krávama. Ostřihali, aby jsme měli na zimu oblečení. Máš břitvu? Můžu, už se vytvořit, kde chci. Dobře. Ty, my nemáme žený semínka. Ptáku! Začni s tím hned teď. Lera, pardon. Jak se jmenuje tahle hra? Don't starve. Don't starve together. Don't starve, jo, nehladovte spolu. Ale to je ten telefon. Tak co, holky? Co? Ne, se moc líbí to. Já už jsem tu hru vymazala, jo, mimochodem. Hele, jo, tadyhle obrázek. Hru.
tu. Jo, mně přišlo, že jsi v obchodech nebyla. Proč ne? No, proč to... Za to Ricky to hraje poctivě, tyba, ten je skoro už vyšší level než já. No právě, on je dobrý jak blázen, že? Ano, lidi, potřebujeme pomoc, lidi, potřebujeme lidi. Do Shop Titans. Prosím, mobilní hra, jmenuje se Shop Titans. Máme tam vlastní, jako... Gildu. Gildu, co na to Gildu. Gildu? Hra, Gildu vlastně. To se nudí a má mobil... A má jako... Chloe, já tě ale kiknu v tom případě. Kikni mě. Někdy, až budeme potřebovat další hráče. Tak máme tam založené jméno, potom Jiráskovo. Potřebujeme prostě lidi. Mě už tam jde pomalu progres, když to musím sám vylepšovat všechno. Já taky jsem tam vylepšuju. To jo, ale jako... No a tak prostě... teď si přeptám, že jsem to takhle vyrábění... měl já. No, vyrábění věcí už nic nedostám jako XP. No, ty já taky ne. Jako všechno je tak drahý. Přesně, no. To mám úplně stejný, Ricky. Mě tak trápí váš život. Jakože vidím, že fakt trpíte, víš co? Hele, já můžu... Tak. Já můžu hauntit semeno. Potřebu naverbovat. Tma? Haunt semeno. Okay. Ne. Run! Dělám si někdo oheň? Kde je Freeze? Freeze je AFK. Dobrý, aspoň je u ohně, takže v pohodě. Jaká AFK? Ofk, někde chodí ručička, černá ruka! Zazora zleva! Braň to oheň! Je pryč, je zrůdo. Kamarád poslal do skupiny obrázek, jak učitelka mluví na dítě. A teď vymysli větu, kde bude dvakrát slovo pěkně. Jo, já vím. Viděli jste to? Jo. Včera přišla máma domů úplně střískaná, nestihla to na záchod a pobyla celou předsíň a pak se ještě postrala. Učitelka zase v druhém obrázku. Tam ale není ani jednou slovo pěkně. A to dítě tam vylení. A pak přišel domů táta a když mámu takhle viděl, tak jenom prohlásil. Pěkně, pičo, pěkně. Na to tam trošku jinak, ale jako stejný výsledek. Takový ošklivý vtip. Ošklivý. Fuj. Ale mě to shame. Nebaví. Shame. Jak to? Nemám. Máš blbou postavu, co? Blbou postavu taky máš. Co tě nebaví? Co tě nebaví, kámo, brachu? Potřebujeme víc těch toho, ale bez toho žrádla, bez těch zahrad. Jsme úplně lost, jako. Já, jak bych se o tom bavili, já bych si teďka rád zahrál ten Keep Talking and Nobody Explodes, jako. Můžeme, co? Mohli bychom. Jenže jak to vymyslet, jako. Můžeme střídat dvojice. No ne, jako dvojice, jako na stream, protože to máme jenom já a ty, že jo. Protože já a ty. Takže já nevím, buď by se to musel... Jsme jedno, jen ze dvou částí. Přemýšlím, jak by se to dalo. Krásný, krásný. Protože dá ty... se shareovat screen? A... Dá se. Já jsme... Jakom bude dvojka Frozen. Fakt? Já jsem taky slyšel. Hoši, ale že tu informaci mám od vás, mě trošku děsí. Jirka, myslím, tak to stejně. Jirka, myslím, že by to bylo v pohodě, kdyby... Že... A já můžu Freezovi počít v svůj Steam, ne? On by to musel stáhnout to tak, já nevím, jak dlouho by to trvalo. No, jo, takhle, jasně, no. Tak ono, to asi velký nebude ta hra, že? Je to taková kravinka. Já bych ho půjčil, abych si musel změnit heslo nějaký. Potřebujeme ty hovínka a zahrádky. Potřebujeme víc dřeva, víc klacků, víc trávy, víc křoví, víc lásky. No, dobrý zas. Pardon. Jsem myslel na základní lidské potřeby. To je, jo. Já nechci na to uninstalovat, chci vidět, jak je to velký. Hovínek víc. To nemá ani 1 giga. To stáhne za 2 minuty. Já už je 9? Už je 9, no. Právě, že už je 9. V reálu se musím nakrmit, to mám hrdný hlad. To a potom taky. Kdybychom dali nějakou pauzu nebo něco takýho. Se musí nakrmit. No teoreticky, mohli bychom na jenom krátkou pauzu a... A máš na sebe dohled, Freezy? No, to tam říkali, jsem to zaslech, tak... Možná tě mám moc nahlas, ale... Zaslech jsem, že máš dohled na to, aby ses najet. Mě neposlouchá. Hele, kdo je ta holka? Už to víme, už nám to konečně řekne. Kláro, stačí jen málo a bude... Kdo to je, Fizi? Je to tvoje holka? Vidíš, jaký ano. Ty to víš. Fizi. Ona ho kávorová je krví.
Dneska nebude dračák. Dračák nebude, protože Aleš je na dovolení, tak prostě paříme. Ale to, dáme pauzu. Já jsem zase napustil. Hele, kdykoliv to flowy vypne tady ten třet. To je fakt. Ale posloupu to najíst. Lebo. Až nemá tady do semínko, třeba byste ho uronil tam do té farmy jako. Nikoliv. Mám semínko. Co jsem doufala, že budeš už tam. Tam je. Potřebujeme víc semínek. Ne. Pardon. Já tady hrozně umřu na jídlo. Lepší než na rakovině. Taky co si to vybíráte za postavy, vy truhlíkové? Kvíkokodě. Já jsem nevěděl, že tamhle týpek má takový kulinářský jazyček. A ten tvůj má taky kulinářský jazyček? Jsem myslel, že to má ten frýzovo, že nemůže jíst maso. No, ale já potřebuji jíst jenom uvařený věci, já nemůžu si prostě tam. No takhle. Takže ty seš, ty nejseš trampík vůbec naopak, ty seš prostě... No, já jsem jako trampík. Frfňa seš. No. Já jsem kulinář, prostě já vařím, ale... Proto taky jsem dostal ten vařič, jo, hnedka. No jasně, no. Ale musíš to mít prostě hafec. Jinými slovy. No. Vařit kvalitní jídlo a už je to špatný. Hej, kde byly ty krávy? Krávy. Ale tak dáme v 9 tu. Jako máme pár možností, že co můžeme dělat. Vypnu to teď třeba, co je na to? Já bych to klidně jako vypla, já mám strašný hlad a než něco uvařím, tak to bude trvat asi rok. Jo. Koukejte, jak už úplně hlad vyjde. Ok, Floy, tak nás vypni. Tak já vás teda vypnu. Ale dojdu teda prvně k ohni, promiň. Mě to nějak uklidňuje, že když to vypnu, takže potřebuji to vypnout u ohně. No, jdeme jako úplně, nebo? Asi jo. Nebo úplně, nebo chcete ještě? Já nevím, co je. Ona mluví totiž a řekne, já bych potřeboval vařit hodinu, tak jako potom. No jídlo, jako jo, abych jako fakt klidně skončila. Tak tam to všem všude. No, nebo nějak, jsme se tady nedomluvili. Ale to bylo jo. No právě, no. Já budu taky asi radši. No, Pič. Tak jo. Já zítra jdu na otočku do Prahy. No, ještě. Tak kluci, co jste se s náma zahráli? Moc děkuju, že jste se přidali. Doufám, že se vám teďka úplně uprostřed něčeho to nevypnula. Mimochodem, jako kdybyste tu hru zkoušeli, jo, to Don't Starve, jako lidé z chatu, tak si určitě zkoušíte ty arény, jsou fakt super. A ta hra je prostě stará, oni na ní furt dělají, furt tam dělají nějaké nové věci. Většinou placím DLCčka, to je. Ale je to super. Je to super. Hlavně je to prostě jako hra na hodiny. Já to třeba jako fakt řeším tak, že když si něco zahrát sama, tak jako, že se tam prostě vypnu tu tmu. A hraju prostě, jako zkouším, co všechno prostě jako si můžeš, co všechno, jako kam asi můžeš do toho dosáhnout. Třeba dělám na videu nějakého týpka, který měl třeba jako už 1000 dnů, no pak to prostě celý zapálil, protože už nevěděl, co s tím. Krásný. Ze života. Kdybych měla třeba velký bohatství, tak ho zapálím, protože už nebudu vědět, co s tím. Ze života. Dobrá, tak jo, jdem se ukončit. Končím, sláva. tak jo, tak díky. Uvidíme se příští týden. Tak jo, mějte se krásně. Díky za sledování. Dobrá. Kdy se tady byli? Přesně, příští týden bude dračák, bude v normálním čase. Ano. Zítra začínají krotitelé, kdybyste někdo šli v Praze. Aha. To je zítra, v pátek, ale potom budou v ten čtvrtek, ne? Potom budou ve středu. No, ve středu, jo. No, ale to je zase jenom čistě živě, že? No, ono to je, že tam přijdeš a můžeš se dívat podle mě živě na dataprojektoru. V paralelním projektu. Ale z Brna se na to nepodívá. Ne, z Brna se na to nepodíváš a pak to bude v pondělí na YouTube. Počkej, jak jako z dataprojektoru? Prostě oni budou v jedné místnosti a... Počkej, to nebude ve stejné místnosti? Co? Takže jako mi dává diváci. Smysl, no to jako nechápu, jako proč nebudou, to není velká místnost, kde je prostě na stolku nějakým piedestálu, budou to? Myslím si, že ne. Asi kvůli nějakému hluku. Ale možná jo, já vlastně jsem se neptal. Ale, tak to bude... Klekla nepromí. No tak a píše do četu, že se mu to oprostřed sebrání kytky, že se mu to vypla, že už se nikdy nedozví, jestli ji sebral nebo ne.
jsem tomu klukovi úplně zničila život, ty vole. Shame. Ne, jenom jemu. No, my se vrátíme teda příští týden s naším dobrodružstvím. Ukončíme to nějak. Snad rozumně. Naše dobrodružství. Naše do... Ne, to ne. Dobrou noc, lidi. Tak jo, tak čáko, díky za sledování. Tak dobrou noc, mějte se krásně a nezapomeňte jít na naše drakoviny sociální sítě. Jo.